Dobrý večer. Vítejte tady v divadle Kampa. Vítejte. Vítejte. Co děláme? You want to come closer? Já budem takhle jako to. Já tak, abych na vás viděl. Vítejte. Možná, že dneska nebudeme mluvit. Maybe we won't speak today. Budeme se jenom pohybovat. Maybe just move here. Well, we could do everything in non-verbal communication. Yes, yes. Nebo můžeme všechno dělat neverbální komunikaci. To bude ono. That will be it. To zvlášť potěší ty, kteří se koukají doma na ty monitory. Especially for those who are watching the monitors at home. Je tu Lucia, která tady byla už před 5 lety, 5 years. Yeah, wow. Je to neuvěřitelné. A volali mi dívky od, já nevím, kdo mi to vlastně volal, Natálka, nebo ty jsi mi volala? Natálka. Hanka překládá, taky tady překládala tehdy. Mm-hmm. Kdybych pletl jména, tak mě opravujte. To víte, teprve je to takové zajížděcí představení, teď byly prázdniny dlouho. Já se znova ty písmena, učím se znova písmena, slabiky a tak dále, abych se v těch slovech vyznal. A napsali mi tady od Luši, že je v Čechách, že tu je. Vy jste už měli ten seminář, že jo, v Novohradských horách. V Novohradských horách měla seminář s delfínama. Aha. So in Novohradské hory in Boží, she had a seminar with dolphins. No takže se to my znajme. A teďka v pátek zase už putuje dál do Egypta za delfínama. You go to Egypt to the dolphins. A jediný volný den byl 30. 8. The only free day. Tak jsem jenom zjistil, jestli v divadle se něco neděje. Já jsem věděl, že volno mít budu. A tak jsme tady. So we are here. Tak jsme se opět sešli. We met again. A já tě poprosím, Lucio, řekni nám, co je nového, co máš pro nás připraveno. So a volně si tak, samozřejmě vaše dotazy budou vítány. A je tu, máme tady také pro tebe sparring partnera, zatím spí. The sleeping sparring partner dog. That's Shalma. She knows her. Ona ji zná. This is Shalma. Jo. Na se jmenuje Shalma. To ti řekla? She told you? Well, you know, Shalma came all the way to Canada for 3 months to help Ella train to teach my Linking Awareness Journey class. Aha. Víš o tom, že Shalma přijela, jela celou tu dalekou cestu až do Kanady ke mně, aby pomohla Ella se učit tu moji Linking Awareness A cestu. Ella je ta, kterou také představíme. Přesně tak. Dobře. And we will also introduce Ella. Later. Well, of course, because she's now the only Linking Awareness Journey facilitator in Czech. Uh-huh. Představíme ji, protože ona je teď jedinou facilitátor Linking Awareness v České republice. Uh-huh. Takže kdy ji chcete představit? So when would you like to introduce her? Well, I guess we're doing that now. Yeah. Myslím, že to děláme právě teď. Tak. Jo. Prosím. Oni se mě ptali, jestli tady mají být 3 nebo 4 skleničky. Aha. A já jsem říkal, nechte 4, they třeba někdo přijde. Whether they should put 3 or 4 glasses and say, okay, put 4 just in case someone comes. Mm-hmm. Elo, co nám řekneš o sobě? So what would you like to tell about yourself? Já jsem Ella. A jsem moc poctěná, že tu můžu být. And I feel honored to be here. Teprve včera jsem dokončila můj takový poslední úkol, kdy jsem kofacilitovala s Lušou kurz v Novohradských horách. Opět. Again. So only yesterday I finished my last, you know, task when I was facilitating with Luša. Od včerejška oficiálně. So since yesterday I'm officially a facilitator. Mm-hmm. Ale předtím jsem pochopil, že byla teda v Kanadě. Ano, předtím jsem se to 3,5 měsíce učila. And half months. Mm-hmm. Byl to teda takový výcvik, nevýcvik. It was training, no training. Takový tvrdý. Hard. Challenging. Co jako? Já jsem tomu říkala takový working camp. Working camp? I was calling it a working camp. Proč tvrdý? Why challenging? Why hard? Protože... Protože Luša mě chtěla velmi dobře připravit. Because Luša wanted me to prepare very well. A ujistit se, že její kurz je dobrých rukou. That I would... Mm-hmm. Takže ty budeš tady dál rozvíjet teďka. Facilitator.
u nás ve vlasti ty kurzy. Ano, komunikace se zvířaty. Ale nejenom komunikace se zvířaty. Takže rovnou si to řekneme, kde se to potom dá najít, ať to ti, kteří... Že spousta lidí o to má zájem. Spousta, když jsem říkal, že budeme dělat tady duši. Oni je, to bychom chtěli, ale nemáme čas. Rádi bychom se tím zabývali. Mají různá zvířata, koně, komunikují s nimi nějakým způsobem. Tak je to zajímá prohlubovat. Každý měl na židličce moji vizitku. Každý, kdo sedíte doma, musí... Each of you has a visit card on your chair. Měl na židlice její vizitku. Each of you who are sitting at home. In front of your monitor. Ale když zadáte do prohlížeče moje jméno Ela Hana Šamánková, tak vám to určitě vyjde. Hana, jedno no? Jedno no a dvě Ela. Šamánková. Hana Šamánková, you will find it. Šamanko, a ty jsi od pana doktora Šamanka? Ne. Co pije to červený víno? Ne. No ne, to je šamánek, že jo? To je ten šamánek, co říkal, nejdřív půl litru vína denně, pak dva litry, pak čtyři, čtyři. Jsi propagoval asi 7 litrů vína denně. Já bych mu nepiju, jestli to není v mé krevní linii. Takže Ela Hana Šamánková. Ela jedno L, Hana jedno. Dvě L. Aha, Ela. A tak to je ale už tedy zcela už označení. No tak to je Ela, Ala, to je původní označení Boha. To je Ela, Ala, El, Al. El, Ala. Tak to máš pěkný jméno, ještě Šamánková. Zdá se, že to bude fungovat. Šamánková, it seems like... Děkuji za to recenzi. I wonder if you should tell them where you first found out about me. No samozřejmě na YouTube. Přes Dušika. Jak se vlastně Ela dozvěděla o Duškovi? Ne, o Jardovi. Já myslel o ní. O Luše. Aha, o Luše. No, o mě se dozvěděla z jejího pořadu. Ano, přesně tak. Z jejího pořadu. Opravdu? Ano. To znamená před těma 5 lety. Ano. Já už jsem nějakou dobu komunikovala se zvířaty, ale byla jsem si velmi nejistá, protože já jsem komunikovala úplně od malička. Ale samozřejmě jsem ty své jemné smysly zavřela, protože mi nikdo nevěřil v rodině. Ale potom kolem 18. 19. roku života jsem se znova začala otvírat a začala jsem se ptát těch svých zvířat, když jim něco bylo. A oni mě začali říkat takové zvláštní věci. Říkali, třeba mám něco se slinivkou. A já jsem se jich ptala, a co je to slinivka? A oni říkali, tak nás zvláčí za veterinářem. Takže jsem toho našeho pejska rodinného vzala za veterinářem a veterinář říkal, no, má zelený průjem, to je slinivka. Tak asi něco slyším. Ale potřebovala jsem nějaké vedení. A tak jsem hledala a našla jsem Dušika a Lušu. A takže jste už před lety se potkali? Ne. Já jsem moc chtěla. So you meant, you tak jsem se přihlásila na Lušin kurz před těmi 4 lety, ale přišel COVID. Víš to, kurzu přišel COVID. Takže všichni komunikovali s neexistujícím virem. Takže Luša nepřišla. To už je vysoká škola komunikace. That's a high school of communication. Když to, co vlastně neexistuje, when tak s tím půl planety komunikuje. Half of the planet communicates with something that doesn't exist. Yeah. A, yeah. Takže Luša nepřijela a mě zhaslo so takové to světýlko na konci tunelu. Už rovnou, tohle ti zhaslo to na konci tunelu? No ano, protože ona nepřijela a já jsem se k ní tak upínala, že takže ona... v tunelu byla tma. So there was dark in the tunnel. Went off. A ona nepřijela a to mě hodně jako povzbudilo k tomu, abych se postavila na vlastní nohy. A tím pádem, když jsme se letos na Silvestra na té lodi s delfíny potkali, tak už jsem byla připravena na to jí potkat. A Luša mě pozvala k sobě do Kanady, aby se naučila, jak učit její kurz. Takže jako Lušo, doporučuješ teda Elu. So, can you, do you recommend Ella? Well, can you believe that I didn't know her and I was at this dolphin cruise for New Year's and the dolphins tell me, that girl over there, she should come to your place for 3 months and you should train her to teach in the Czech Republic. Dokážeš si představit, že já jsem tuto ženu neznala a ona přijela na ten kurz s delfíny někdy po novém roce.
a delfíni mi říkají, ty bys měla tuhle ženu pozvat k sobě na 3 měsíce a měla bys jí učit. A ona, že bude pak učit tady. Řekli delfíni už, ne? And the dolphins told that she would already, you know, teach after that here in the Czech Republic. So when a dolphin tells you to do something, you should listen. A když vám delfíni něco řeknou, tak je třeba je poslouchat. Já ti to věřím, že si pamatuju tvůj příběh s umírajícím koněm. Because I remember your story about the dying horse. Yeah. A takže ti věřím, že delfíni to je. I believe you that yeah. When dolphins say something. You know. That's good, I feel a lot better now. To je dobře, já se teď cítím o dost líp. So I'm super proud of Ella because she did not go through an easy training, whether it was before me or with me. And I'm so excited for you in the Czech Republic that you don't have to wait till maybe I can get here, because now Ella is here and she's got some great ideas for locations and classes. Mm-hmm. Yeah. A já jsem opravdu hrdá na Elu. Ona prošla docela tvrdým tréninkem i předtím, i se mnou. Co to pořád říkáte tím tvrdým? Jak si to má představit? Každopádně se máte na co těšit. S ní. A co to je ten tvrdý trénink? Proč mu říkáte tvrdý? Hard training. Why are you still mentioning this hard? hard training, tough training. Well, I think that at the end of the day, linking awareness it's not about animal communication. Já si totiž myslím, že v podstatě v konečném důsledku ta linking awareness není jenom o komunikaci se zvířaty. And at first maybe Ella thought it was. A možná, že si na začátku Ella myslela, že to je o komunikaci se zvířaty. Ella je teď trochu zmatená, ale she's a bit confused now, but všechno se vysvětlí. Everything will be explained. It seems that the animal kingdom and nature never forgot about the state of oneness and everything's interconnected. And they're trying to help us remember that. Vypadá to, že zvířecí říše a příroda nikdy nezapomněli na to, že všechno je jednota, že všechno je propojené a oni nás o tom učí. Oni nás učí se na to rozpomenout. And they never forgot that the primary language is light and information. Then maybe something through the eyes, maybe a sound or a voice, and then body language. Mm-hmm. A taky vlastně nikdy nezapomněli na to, že základem komunikace je světlo a informace. Možná až potom je nějaký pohled do očí, možná až potom přichází nějaký zvuk a teprve potom přichází řeč těla. So truly the non-verbal animals, they're actually sentient beings. Plants, trees, insects, all the nature kingdom co-facilitating with us, helping us teach. Takže vlastně ve skutečnosti všechny cítící bytosti, celá příroda, hmyz, stromy, rostliny, ti všichni s námi co-facilitují a pomáhají nám toto učit. So they bring profound lessons, but in order to receive the lessons, we need to be able to use our subtle senses to be able to listen. Takže nám dávají opravdu hluboké lekce, ale abychom ty lekce mohli přijmout, tak musíme být schopni používat své jemné smysly. But we can't listen with our mind. It's so crazy. Protože nemůžeme naslouchat naší myslí. To je prostě, to nejde. So how do we take this, you know, longest journey to the heart and finally live in the heart like the nature does and then communicate from heart to heart? Takže jakým způsobem se dostaneme tou dlouhou cestou až do srdce a pak jsme schopni žít v srdci, stejně jako žije celá příroda. Mm-hmm. The animals never forgot, so they're helping a lot of humans take that journey from the mind and the programming of the mind and shift our awareness into this heart brain and communicate at the heart level. A toto zvířata nikdy nezapomenula. Takže oni nám pomáhají se dostat z naší mysli a ze všech těch programů, které máme v naší mysli, do srdce a komunikovat právě ze srdce. Maybe a long time ago, in our bare feet and our moccasins, we were communicating through the earth grid. A možná, že před dávnými časy jsme byli schopni komunikovat s tou zemskou mřížkou skrze naše bosé nohy anebo skrze ty mokasíny, které jsme nosili.
And maybe there was these things called wars and bombs and this communication grid got damaged. A možná právě skrze války, nějaké bomby a další věci, tady ten komunikační, ta komunikační mřížka byla narušena, poškozena. So then all of a sudden the nature kingdom said help people to build this new communication grid for this new earth and we could communicate above the surface of the earth from heart to heart to heart. A tak ta přírodní říše nám teď pomáhá obnovovat tu komunikační mřížku vlastně nad zemí a my se učíme komunikovat srdce k srdci, k srdci, k srdci. So now maybe the longest journey from the mind to the heart, it's not so long after all. Že možná ta nejdelší cesta z mysli do srdce nakonec není až tak dlouhá. Maybe the animals know the path. Protože možná zvířata znají tu cestu. Já když jsem byl na pobytu ve tmě, po druhý, for the second time. Tak jsem tam poprosil, jestli by tam za mnou přišel ten silverback, horský gorilák, s kterým jsem rok předtím měl možnost se setkat v Ugandě na takovém tom setkání s gorilami. A year ago in Uganda at a on tam přišel do té tmy. And so he came to me. A teď mě jako to trochu, já jsem se ptal, kdo vy jste, vy horské gorily. And I asked him, who are you, the mountain gorillas? A on řekl, my jsme vaši bohové, kteří vás tvořili, a vy jste na nás zapomněli. We are your gods, who created you and you forgot about us. I know. A pak mě vyprávěl celý ten příběh, jak člověk byl stvořen celým prostorem a každý mu dal to nejlepší ze sebe. By the whole space. Aby mohl člověk komunikovat se všema. Everything and everyone gave to the human, the mankind, řekl, the best of it, so that it can communicate with everything. A pak řekl, člověk se bohužel zahleděl do své výjimečnosti. And then he said, unfortunately, the man looks only at its own uniqueness. A ten silverback říkal, popravdě řečeno, už jsme z člověka trochu unaveni. And he said, the silverback, to say the truth, we are a little bit tired with čekáme, people. Když si vzpomene. We are waiting until they remember. Na tu úlohu toho spojovatele. They remember the role of the interconnector. Ale ne toho vládce. But not the leader, not the one who rules. Yeah, we know that Diane Fossey fought for those gorillas for a long time. Určitě víš, že Diane Fossiová bojovala za ty gorily hodně dlouhou dobu. You know the three Dr. Leakey's angels, Diane Fossey and Jane Goodall with the chimpanzees and Dr. Bruti Galdakas with the orangutans. Vlastně ty tři ženy, ti tři andělé, kteří bojovali za šimpanzi, orangutany, gorily, právě Diane Fossiová, Jane Goodallová a doktorka Galdakasová. And so my blessing was to be able to work with Dr. Galdakas and the orangutans in Borneo. A já jsem měla to požehnání, že jsem měla možnost pracovat s doktorkou Galdakasovou a orangutany na Borneo. And Dr. Galdakas would say they are the Garden of Eden. A ona vlastně doktorka Galdakasová říkala, že oni jsou opravdu v rajské zahradě. And I can tell you, they remember when genetic engineering was done to tamper with our ability. Hmm. Wow. A já můžu říct, že oni si vzpomínají na to, kdy bylo provedené genetické inženýrství na lidech, aby se naše schopnosti utlumily. And they remember the pureness that we were given here and all the different programs that got done to interfere with that. A oni si vzpomínají na naši čistotu a taky na všechny ty programy, které nám byly vloženy právě na to, aby narušili tady tuto naši čistotu. Když ten silverback mi vyprávěl, jak byl tvořen člověk, tak on řekl, bohužel se do tvorby člověka vložili nezvaní hosté. When the silverback was telling me about the creation of humankind, he said, unfortunately, some not invited visitors interfered into a ti tvořili člověka spíš jako hračku. And they actually created
humans as a toy. Or how about a slave? Co třeba jako otroka? On řekl hračku. He said toy. A já jsem se ho ptal, jak jste to mohli dopustit? And I asked, why did you let them do that? Mm-hmm. Jak to, že se vložili do tvorby nezvaní hosté? How is it possible that some uninvited visitors? A on mi říkal, slovy to jde špatně vysvětlit. And he said, it's hard to explain with words. Mm-hmm. Ale když při tvorbě vznikne jakákoliv možnost, nemůže být zakázaná. But when there is a possibility during the creation, it's not possible to ban it. Ona prostě vznikne. It's just created. Well, you know, fortunately, anything that's created, we have the antidote. Naštěstí, na všechno, co je vytvořeno, existuje protilék. In our my second level class, we talk about some of those antidotes. A vlastně během toho pokročilejšího kurzu, který učím, tak o některých z těchto protilécích mluvíme. A můžeme o nich něco říct? And can we actually say something about them here? I could talk about a form of chiropractics. Můžu mluvit například o určité formě chiropraxe. If it's possible that there was some program put on this C1 or Atlas, then that would interfere with our higher consciousness. Je možné, že bylo provedeno nějaké inženýrství, nebo prostě, že byly nějaké programy, které nám byly vloženy do toho obratle C1, takzvaného Atlasu, a ty právě narušují naše vědomí. Because if this Atlas that holds the brain puts pressure on the brain stem, then our kundalini and the information field of wisdom cannot arise past this part of the brain. Protože když tento atlas, který nese náš mozek, tlačí na mozkový kmen, tak to vlastně narušuje proud kundalíny, proud moudrosti. So if we can find the right modalities to release this atlas that maybe some call a slave caller, we could remember who we truly are. Takže pokud jsme schopni najít způsoby nebo léčebné metody, které dokážou ten atlas uvolnit do jeho původní polohy, někteří mu taky říkají tady tomuto pohnutí atlasu vlastně otrocký obojek, tak pak můžeme odstranit spoustu svých problémů. So there's lots of shamans you remember. There's lots of Nuka chiropractic, Blair chiropractic that remember how to do this, as well as Atlas Prophylax and Atlas Zone. They remember how to release this in the right way so that the upper brainstem can receive the memories of who we really are. Hmm. Takže existují způsoby jako určité druhy chiropraxe, Nuka chiropraxe, nebo taky Atlas Prophylax, Atlas Zone, prostě způsoby, jak ten atlas narovnat, aby jsme si dokázali rozpomenout nebo dostat ty správné informace o tom, kdo skutečně jsme. It's so interesting, you know, that the chimps and the silverbacks and the orangutans, they remember these times. A je zajímavé, že třeba zrovna šimpanzi, orangutani si pamatují tyto časy. But so does the Yeti and the Sasquatch. Ale stejně tak Yeti si to pamatuje Sasquatch, where is it? Oni mu tak říkají, buď. To je označení pro Yetiho. Aha. On má několik označení, v různých zemích se mu říká různě. Výborně, děkuju za pomoc překladem. It's interesting. Je to zajímavé, no. And some people say that if the human was like the center of the universe, if that the animal kingdom's been watching us all the time. So if we want to know about ourselves, why don't we ask the animal kingdom? A někteří lidé říkají, že kdyby byl člověk skutečně tím centrem toho vesmíru, tak zvířata nás pozorovala celou dobu, takže když potřebujeme něco vědět, tak proč se nezeptáme zvířat? And if the human is the center of the universe and the animal kingdom's been watching, then the mineral kingdom and the crystals have been recording all of this. A jestliže je člověk středem vesmíru a zvířata se na to celou dobu dívají, tak potom minerální říše, říše krystalů, to celou dobu uchovává, nahrává do sebe. So, non-verbal communication with the crystals
can help us also remember a lot. Takže taky neverbální komunikace s krystaly nám také může na pomoci si hodně vzpomenout. So you see, Ella did think she was going to teach animal communication, but it's way bigger than that. Takže, jak vidíš, Ella si možná myslela, že se jede učit komunikaci se zvířaty, ale je to mnohem, mnohem větší. No, Ella, co ty na to? So what do you say, Ella? Ella pouze neverbálně. Oh, she's just non-verbally, you know. Do you want to let people know when your first class is? Chceš dát lidem vědět, kdy bude tvůj první kurz? No, ona už je plná. On už je plný. It's already full. So you know what? She didn't even make a website yet. She didn't even tell anybody. They were making a website behind the scenes and people were just signing up. Víte, co se dělo? Oni už připravovali webové stránky, které ještě ani nebyly v provozu. A lidé už se přihlašovali a prostě posílali registrace. How did they know? Were they so good at nonverbal communication? They already get her message? Jak je možné, že už o tom lidé věděli? Byli tak dobří v neverbální komunikaci, že vlastně se ta zpráva k ním dostala? No, tak to prostě je. Jsou. Mě zajímalo, když děláte ten kurz, a like jestli tam jako přicházejí i zvířata od nich. Do the animals come as well to this course? Yeah. Ano. And it's always different depending on what part of the world we're in. And if there's not animals, then there's trees. Yeah. A vždycky to záleží na tom, v které části světa jsme. If a když tam nejsou zvířata, tak tam jsou třeba stromy. There's not trees, there's minerals. A když tam nejsou stromy, tak jsou tam kameny, minerály. And if there's none of that, there's pictures. A když nemáme nic z toho, tak máme fotografie. Do you remember why our original people of the world no picture, no picture? Yeah. Vzpomínáš si na to, nebo víš, že původní lidé této planety vlastně nechtějí, aby byli fotografováni. So they know that when you have their picture, you can know everything about them. Protože oni vědí, že když máte jejich fotografii, tak o nich můžete vidět neverbálně, úplně všechno. So I guess I should say be careful what you put on social media. Takže já říkám, dávejte si pozor na to, co dáváte na sociální sítě. So that's really cool because if there's a place we're not allowed to bring animals, then people can bring pictures and we can communicate through the energy of the animal through a picture. Yeah. A to je skvělé, protože pokud jsme na místě, kde třeba zvířatům není dovoleno přijít, tak pak můžeme se s nimi spojit skrze jejich fotografie, které si lidi přinesou. A nebo skrze jejich webové stránky. Or through their website. It's true. To je pravda. Or through the coordinates of the name, the age, where they live. A nebo taky skrze souřadnice, informace o tom, kde ta bytost žije, jak se jmenuje a tak dále. Or maybe we just have to, you have to bring a piece of hair of your animal. A nebo můžete donést kousek srsti vašeho zvířete. There's many ways to locate the energy fields. Je spousta způsobů, jak vlastně se propojit s tím energetickým polem. Já cítím, že teď je čas na nějakou buď to ukázku, anebo historku, jako o nějakým takovým případu, setkání. So I feel like it's time for either a video or something, or a story about some, you know. Well, let's start with our first video and there's probably a story with it. Tak začneme prvním videem a pravděpodobně tam bude i nějaký příběh v tom. So this is about the memory in water and asking you to remember to bless your water because it becomes your blessing. Toto video je o paměti vody a taky o té prosbě, abyste žehnali vodě, protože ono se to potom zase vrací k vám. They click a second. Yeah. So many, many amazing spaces where we encounter water, this body, 80 to 90% water, this pond, water from the rain, the rivers, the creeks, and even your bathtub at home. The list is so big. I'd like to remind us about the ceremony and all of the different ways that we can bless the water and observe the water and create a blessing towards it that it holds.
in its molecular structure of water, and then as we drink it or we bathe in it or we swim in it, then that's transferred to all of us, but we also, by our blessings, are cleansing the water. Join me in a water blessing that you can do at home. And thank you so much for honoring the water in your lives. So I think that the overall message in this video is that we can use nonverbal communication to activate water and change our health. Mm-hmm. And also clean the waters of the earth. Já myslím, že ta hlavní zpráva z tohoto videa je, že můžeme používat neverbální komunikaci k tomu, abychom komunikali s vodou. Abychom ji čistili. To clean it and what else? A žehnat. Jo, a žehnali ji a aktivovali. Ano, děkuji. You look at the water and you bless it and you change the structure for the highest frequency for yourself and then you drink it. Podíváte se na vodu a vyšlete jí požehnání a tím se mění její struktura, její struktura. A pak ji vypijete. So this little video is about reminding us. A toto video nám to připomíná. Jsme tady seděli taky s indiánem, který se jmenuje Asdrubal. On je z kmene Aruhakos. We were sitting here with a native person, Asdrubal. He's from Aruhakos tribe. Z Kolumbie. In Colombia. A byla taková debata o správné stravě. And we were talking about right food. Co se má jíst, co se nemá jíst. A byly různé názory, odborníci, různé diety. Different diets. Vědecky podloženo. Scientifically proved. Minerály, výživa, kalorie, nutrients, všechno. Calories. A já jsem se pak ptal toho indiána, říkám, Asdrubale, jak to máte u vás? Ask him, how se správnou výživou. At your place, with the right diet. A on řekl, my jíme všechno, co u nás roste nebo žije, that grows here or lives here at our ale každé jídlo, než ho pozřeme, požehnáme. Each food we bless it before we eat it. To neřekl ani jeden z těch diet. No. Those who were speaking before didn't mention this. No. Those who are about into diets and nutrition. Non-verbal communication. Neverbální komunikace. Yeah, I agree. Souhlasím. I heard that you're interested in tigers. Mm-hmm. Slyšela jsem, že tě zajímají tygři. Ano. Yes. And so I have a lot of colleagues that are doing a lot of rehabbing of tigers, especially in Malaysia and Indonesia, and trying to help the population because of the deforestation. Mm-hmm. Yeah. Mám spoustu kolegů v Indonésii, Malajzii, kteří se snaží pomoct obnovit populace tigrů tam. So a couple of years ago, I got a phone call from my tiger vet friend, and we need some help. We're trying to catch this tiger. A před několika lety jsem dostala telefonát od své kolegyně, která pracuje s tygry, a ona říkala, potřebujeme tvou pomoc. Just remember, I'm in Canada, they're in Indonesia. A třeba mít na paměti, že já jsem byla v Kanadě, oni byli v Indonésii. Well, this tiger had killed two people and the villagers were trying to kill the tiger. Co se stalo je, že ten tygr zabil dva lidi a ti vesničané se snažili zabít toho tygra. And they said, "Are you trying to kill the tiger or save the tiger?" A já jsem se zeptala, snažíte se toho tygra zabít nebo ho zachránit? Well, she said, "I'll tell you because I think you would believe this." A ona říkala, já ti to řeknu, protože myslím, že ty tomu uvěříš. We're saving this tiger. My se ho snažíme zachránit. I said, "Wow." I said, "So, why do you think this tiger has killed two villagers?" A tak jsem se jí zeptala, proč si myslíš, že zabil ten tygr dva vesničany? She said, because those are the two villagers that killed her two cubs. A říká, protože tíhle dva zabili jeho mláďata. Jeho dvě mláďata. So, they had found the tiger, but she was under a building. A oni teda tu tygřici našli, ale ona byla pod nějakou budovou. And they were trying to use a blowgun to sedate her to take her to the sanctuary. Mm-hmm. A oni se snažili použít takovou tu foukací pistoli na to, aby jí podali sedativa a mohli ji odvést do toho útulku nebo té záchranné stanice. And in this wooden floor,
there was just one little hole, but the tiger was over there and they couldn't get the loader and get the tiger. A v té dřevěné podlaze té budovy byla jenom taková jedna malá díra, kterou oni mohli vyslat tu injekci. Ale ten tygr byl mnohem dál od té díry. So from Canada I said, well, just wait a minute. I'll connect with the tiger. And I'll tell the tiger, you're going to help it. Could it just like move a little closer under the hole so that you can sedate it? Takže z Kanady jsem říkala, počkejte chvíli, já budu komunikovat s tou tygřicí a řeknu jí, aby se posunula pod tu díru, aby se vám podařilo jí prostě uspat tou injekcí. And of course you know, the tiger moved under the hole and they could sedate the tiger and take it to the sanctuary. A opravdu se stalo, že ta tygřice se posunula pod tu díru. Oni mohli ji uspat tou injekcí a pak ji vzali do toho útulku. So sometimes we don't know until we ask why a non-verbal sentient being does things. A někdy prostě nevíme do té doby, než se zeptáme, proč nějaká cítící bytost něco dělá. But when we ask, it's so surprising. A když se zeptáme, tak to může být hodně překvapující. And especially with the wild ones who are living close to humans, a lot of times it's actually the humans that's interfering with the wild ones. Obzvláště s těmi divokými zvířaty, kteří žijí blízko lidí, tak velmi často je to právě o tom, že lidé narušují jejich prostor. Mám k tomu historku. I have a story about this. Jedna známá šla se svojí dobrmanicí. A friend of mine, she had their Doberman dog. A ta tam nějak obtěžovala nebo zaútočila na malinkatá podsvinčata od bachyně, od kance, od divoké annoying or attacking little boars. Ale myslím, že jenom je nějak vyplašila. But maybe she just startled them. Yeah. No a tahle ta známá jela potom na kole. And then my friend, she was riding a bike. Z lesa se vyřídila bachyně. And in that moment the big boar came out of the forest. Srazila jí z kola. She, you know, let her fall down from the bike. Yeah. Ale jediná škoda, která nastala, bylo pochrumané kolo. But the only damage that happened was the broken bike. A té ženě se nestalo nic. And she was fine. The woman was fine. A ona říkala, to byla matka těch malých, já to chápu. She said, I understand this was the mother of the little boars that my dog can... Takže ona té příhodě i rozuměla. So she even understood this event. Takže někdy ta komunikace je tak, že vás zvíře srazí z kola. Happens in this way, that the animal a když tomu nerozumíte, tak máte pocit, že je agresivní. If you don't understand, then you may think that it was just a bad accident. Yeah. And I spent a lot of years with the Temiar Oeng Asli in the jungle in Malaysia. Já jsem strávila docela dost let, ne že by v kuse, ale jezdila jsem do temiárské džungle ke kmeni Orang Asli v Malajzii. And you don't say the word tiger because if you do, you know the tiger will come to you. A tady u nich se slovo tygr vůbec nevyslovuje, protože když se to udělá, tak ten tygr přijde. to je ono. Yeah, proto to k nám všechno leze. That's why everything comes to us. You know, don't you wish more people would know that in their life? Stop talking about something you don't like. It's going to come to you. Kdyby tohle lidé věděli, tak že nemají mluvit o něčem, co nechtějí ve svém životě, tak by se jim možná žilo s nás. Tak to už by skoro nikdo nic neřek. But maybe nobody would tell anything anymore. To by bylo ticho. It would be silent here. Já teď to nechci říct, ale... I don't want to say it now, but... Yeah, but you will. V Čechách, v naší republice, jsou dvě zvířata. There are two animals. Nejmenovaná. We don't mention them, you know, name them. Která dělají trochu problém. Who are problematic a little bit. To jedno zvíře trochu loví ovce. One of them is going after sheep a little bit. Looks like a dog, maybe? Vypadá trochu jako pes. Jako a little bit, yes. A původně snad je to takový příbuzný, velký, blízký příbuzný It's a fellow, psů.
No a ten druhý je takový trochu větší. It's a bit bigger. A občas chodí jako se podívat do kontejneru. It goes to, you know, a waste bin to co je tam dobrého. If there's something good to eat. A jenom jestli by si o těch dvou zvířatech trošku chtěla něco říct. Tell something about these two animals. Takzvaná veřejnost. So-called public. Je trochu rozdělená v názoru. Někteří by je nejradši, někteří o nich pořád mluví. Some just talk about them all the time. A pak s nimi mají velký problém. Then they have a big problem with them. A někdy ho chtějí řešit tak, že by jako je zabíjeli. And some would like to solve this by killing them. Jak vlastně tvořit tuhle tu to soužití? How to create this co-living with these animals? Yeah. Could you imagine if the public was talking about this beautiful place in the forest where those sentient beings would love to be living, and if everyone keep talking about that, then those beautiful sentient beings would actually move and live in the forest again. Dokážete si představit, že prostě většina lidí by mluvila o nějakém krásném místě v lese, kde tyto krásné cítící bytosti žijí. No a oni by se tam opravdu přestěhovali a tam by si spokojeně žili. How amazing these sentient beings that we're not seeing who they are at hunting in the forest, and sometimes there's too many deer in the forest, and they could really help us with taking care of all those too many deer. A prostě by si žili v lese a lovili by třeba přemnoženou srnčí zvěř. And then all of a sudden, those sentient beings would change where they're having dinner. A najednou by tyto cítící bytosti změnily to místo, kde si dávají večeři. Oh, what the public focuses on creates reality, hey? Myslím si, že to, na co se veřejnost soustředí, tak to vytváří tu realitu, tu skutečnost. That could be a great movie for someone to do to put out in the public. Myslím, že to by mohlo být téma na skvělý film, který by se pak veřejně vysílal. Yeah. Mně se hodně líbila situace v Ugandě, jak jsme tam byli okolo, podívat se za těma Uganda, gorilama. When we went to visit gorillas. A tam nám vyprávěli, a to už je mnoho let zpátky, and it's years ago, že ugandská vláda chtěla socializovat pygmeje. And they were telling us about socialization of pygmies by the Ugandan A ti pygmejové předtím žili okolo těch vesnic, v těch lesích a tvořili zónu mezi gorilama a lidma. Creating a zone between gorillas and villagers. Těma lidma v těch vesnicích. A oni se rozhodli socializovat ty pygmeje. And so they decided to socialize these people. Tak je stáhli do těch vesnic. So they brought them to the villages. Aby chodili do kostela. So that they go to the church. Aby chodili do školy. To the school. Oni se stáhli do vesnic, ale nechodili do kostela. So they did come to the villages, but they didn't go to church. Ale nechodili moc do školy. They didn't go much to school. A protože se stáhli do těch vesnic, tak ty gorily pak došli až do těch vesnic. And because they came to the village, gorillas came to the villages as well. A když jsem tam tehdy byl, tak říkali, že ugandská vláda řeší ožehavý problém. They were talking about a big problem. Jak vrátit pygmeje do lesu. Big problem of the Ugandan government. Yeah. How to make these pygmy people go back to the forest. Protože se ukázalo, že to všechno dávalo smysl. Because it showed up that it all made sense before. Yeah. How can we, through the animal kingdom and the nature kingdom, remember right ways of living again? Jak můžeme nechat si přírodu a zvířecí říši rozpomenout ty pravé způsoby života opět? You know, one day in my house I have so many ants. I never have ants before, and all these ants were coming in my house. Jednoho dne u mě doma najednou tam byla spousta mravenců, které jsem tam nikdy předtím neměla. And I tried to communicate, please don't come in my house, stay outside. Snažila jsem se s nimi komunikovat, prosím vás, nechoďte sem ke mně domů, zůstaňte venku. And I said, I don't want to put some poison to kill you, but I don't know what to do. A já vás nechci otrávit, ale nevím, co mám s váma dělat. And then a few days later, my son and I were walking by our house in the forest, and this tree talked to us. Mm-hmm. Cut me down, please. A pak jsme o pár dní později s mým synem Masonem chodili po lese nebo kolem našeho domu a najednou ke mně nebo k nám promluvil strom, který tam poblíž rostl, a říká, prosím tě, pokácej mě. Well, at the time I thought it was the tree.
A tenkrát jsem si myslela, že to byl strom, který ke mně mluvil. So there was two big cedar trees and in the middle there was a big old poplar tree. Old kind, poplar. Cedar and poplar, yeah. Byly tam vlastně dvě velké tuje, oni tam říkají cedar, jako cedr, a uprostřed rostl topol. So we cut down the poplar tree in the middle. Well, my son did. Takže můj syn pokácel ten topol uprostřed. And as we cleaned up, all of a sudden we realized, oh my goodness, under the poplar tree was a big ant home, a big ant hill. Mm-hmm. A pak když jsme to vlastně čistili, tak jsme zjistili, že v kořenech toho topolu bylo obrovské mraveniště. 2 days later, all the ants were out of my house, and I'm walking down our driveway, and I stopped, and the ants said, thank you for making more room in our home for us. We don't have to be in your home anymore. A o 2 dny později všichni mravenci z mého domu byli už zase pryč. A když jsem šla okolo toho mraveniště, tak slyším, jak mravenci říkají, díky, že se nám tady vytvořila víc prostoru u nás a už nemusíme být v tvojem domě. No more ants in my house ever. A od té doby už jsem neměla mravence doma. What do they do when they don't have room to live? They have to come closer to where we think we could live. Když nemají dostatek místa k životu, tak pak se přibližují tam, kde žijeme my. Yeah, it's a very interesting, complex situation on Earth right now. Tak my jsme vlezli všude. Dneska na Zemi je to opravdu velmi zajímavá, komplexní situace. We say, yeah, because we went everywhere. Yeah. We entered everywhere. Yeah. I think that maybe my next video would be good. Myslím, že bychom si mohli promítnout další z mých videí. This is a video project we're working on. Is it possible to get the funding to help the Temiar Orang Asli share their wisdom through video in the world? Toto video jsme vytvořili o projektu, kterého jsme součástí, a je to o tom, jak získat finance na to, aby ten kmen Orang Asli v temiarské džungli mohl sdílet svou moudrost. We spent 5 days on bamboo rafts and camping in the jungle doing some filming. Takže jsme strávili asi 5 dní na bambusových raftech a kempovali jsme v lese, v pralese a filmovali jsme. Thank you.
There, one of the tribesmen, his name is Kaji. Jeden z mužů toho kmene se jmenuje Kaji. That means research man. A znamená to vědec. So for 4 or 6 months of the year, he takes off all his clothes and he goes and lives in the forest. A on zhruba 4 až 6 měsíců v roce se svleče do naha a odchází do pralesa. And the plants and the frogs and the elephants and the tiny, tiny spiders all teach him. A rostliny, žáby, sloni, úplně ty malá stvoření ho učí. With nonverbal communication. Skrze neverbální komunikaci. And then he goes back to the village and he tells the it's a storyteller that travels from village to village. Everything he's learned, and then this Awis will travel and tell all the stories. A on se potom vrací do té vesnice a místnímu vypravěči vypráví všechno, co se naučil, a ten pak putuje od vesnice k vesnici a sděluje to dál. Mm-hmm. And maybe one of those most profound things he taught me was about the tiger spirit. A jedna z nejhlubších věcí, kterou mi vyprávěl, byla o duchovi tygra. He says it's the spirit that gives life to all the forest. Říká, je to ten duch, který dává život veškerému pralesu. And it's the blue energy. A je to modrá energie. And that was so interesting for him to talk to me about that. A bylo to hodně zajímavé, že mi o tom vyprávěl. Because I was always seeing these little blue balls of light teaching me things. I thought there was something wrong with my eyes. Já jsem vždycky viděla takové malé kuličky světla modrého, které mě něco učily, a já jsem si myslela, že je něco špatně s mýma očima. And so I'm in Northern Australia, where all the ancestral lands are, sitting with the medicine man, and I have a question for him. Byla jsem jednou v severní Austrálii, právě na těch domorodých územích, a seděla jsem tam jednoho večera s jedním léčitelem, šamanem, a právě jsem měla na něho všechny ty své otázky. I said, I think there's something wrong with my eyes. Řekla jsem mu, hele, já si myslím, že je něco špatně s mýma očima. Because I keep seeing these blue balls of light, and then non-verbally they're teaching me things. Že já pořád vidím ta modrá světýlka a oni mě neverbálně něco učí. Oh, he says, oh, Dem been with us since beginning time, always teaching us. Říká, to jsou Min světýlka, ty tady s náma byly odevždy a vždycky nás něco učila. I said, there's nothing wrong with my eyes. Takže moje oči jsou v pořádku. And then I start meeting people who have spontaneous healings, and some of them remember these little blue lights go through their body and they're better. Mm-hmm. A pak jsem taky potkávala lidi, kteří měli nějaká spontánní vyléčení, a oni právě popisovali, že jim skrze tělo procházelo takové modré světlo a prostě léčilo.
And then I realized that when I'm meditating, I see a little blue dot here, a little blue dot of light. A taky jsem si uvědomila, že když medituji, tak tady vidím vlastně modrý bod světla. And what is that then? Říkala jsem si, co to je. Well, then I find out some people call it the blue pearl. Tak jsem zjistila, že někteří lidé tomu říkají modrá perla. And then I find out that you're seeing your own soul, you're seeing yourself. Pak jsem zjistila, že když člověk vidí toto modré světlo, že vlastně vidí svoji vlastní duši. And then I find out that some people is on the path of the Kundalini, when the Kundalini has risen, then you can see this. A taky jsem zjistila, že někteří lidé, kteří jsou na cestě s Kundalini energií, tak pokud ona začne stoupat, tak i oni vidí modré světlo. And then I remember when I'm in the Temyar jungle one time, this little tiny lady who's blind walking through the forest comes to sit in the bamboo hut with us. Hmm. A taky jsem si vzpomněla na jednu malou ženu z té temjarské džungle, jak prostě šla tím pralesem a šla se s námi potkat do jedné z těch chatrčí. And she walks up to me and she puts her forehead against my forehead and I'm like, she's tiny and tall, it's like and I'm like, and she's blue beams of light, she's putting them inside me. A ona ke mně přišla, položila své čelo na mé, ještě jak byla maličká, tak já jsem se musela hrbit a z jejich očí, které byly slepé, vycházely modré paprsky světla, které vstupovaly do mě. So why am I telling this? A proč to vyprávím? Well, because this amazing girl who comes to teach animal communication finds out there's more going on. Protože tato úžasná žena, dívka, která se přijela ke mně učit o neverbální komunikaci, tak také zjistila, že je tam toho ještě mnohem víc. That through the nature and the animals and our original people who remember, we are actually activating people in the first class to this potential of the tiger spirit or the energy that gives life to everything on this earth plane. Takže skrze přírodní říši, zvířata a ještě něco. To, co se vlastně děje během například toho kurzu základního, který učím, tak aktivujeme ty lidi, kteří přicházejí do té energie, která dává život všem. So then, who's talking when an animal talks to you, or a plant talks to you, or an insect talks to you? Who's talking? Who's talking now? A kdo to je teda? Kdo s námi mluví, když s námi komunikuje nějaké zvíře, nějaký hmyz nebo nějaká rostlina? Kdo tady vlastně komunikuje? I teď. So I just, you know, I would love for everyone to recognize there's this deep wisdom energy that's animating all of your animals, all of the wild ones, giving life to the forest, giving life to us as well, and maybe even animating our bodies. A chtěla bych, aby každý z nás poznal, že je tady prostě nějaká hluboká, moudrá energie, která oživuje zvířata, veškerý život, nás, všechno. We all have different names for it. A máme proto různé jména. Yeah. That's what I learned in the jungle, one of many things. Tak to je jedna z věcí, z mnoha věcí, které jsem se naučila v džungli. Yeah. No. Možná je čas na nějakou otázku. Maybe there is time for some question. Uh-oh. Ella chce něco dodat. Ella wants to add something. Jak říkala Luša, že ji učila ta světýlka, tak... Luša se... Já jsem je taky viděla, ale nebyla modrá. I saw them too, but they were not blue. A viděla jsem taky aury lidí. A myslela jsem si, že vidí každý. Než jsem to někomu řekla. Jako malá, když jsem seděla ve škole, tak jsem viděla tu učitelku, jak stojí před tou tabulí a jak ten oval se kolem ní takhle hýbá. Jsem si říkala, že je to normální. A když jsem začala pokládat otázky zvířatu, protože oni na mě nezačali mluvit, jako bez toho, aniž bych kladla otázky, protože oni prostě jsou, nepotřebují zase tak
Nebo já jsem je neslyšela bez toho, aniž bych tu komunikaci nejdřív vyvolala. Tak mě začaly učit ona, zvířata. A myslím si, že ta nejtěžší část toho výcviku u Luši bylo to, že bylo pro mě těžké důvěřovat člověku. Protože jsem, myslím si, z té generace, která se narodila taková, nedůvěřujem tolik autoritám. A dobře dělat. A když na nás nebo na mě někdo nastoupí s tím, že něco takhle je, tak můj systém udělá, no tak to asi ne. A něco se ve mně hodně spouzí. Když mě někdo říká, jak věci jsou. Ale právě po tom prvním měsíci, kdy jsem asi třikrát měla zbalenu, že odjíždíme. Tak. Tohle teda ne. Tak. Protože se ve mně něco hodně vzpíralo a bála jsem se, protože z předchozích zkušeností, kdy, protože jak jsem citlivá a jak dokážu být naivní, tak jsem byla velmi lehce manipulovatelná. Tak skrz nějaký velký proces s Lušou jsme prošli takový breakthrough. Průlomem, kdy jsem najednou opravdu začala cítit, že jí můžu věřit. I really started to feel that I can trust you. Že mě nemanipuluje. That you don't manipulate. A že i když tlačí na ta nejzranitelnější místa ve mně, push on the most sensitive places in myself, tak mě jenom učí o mně. You only teach me about myself. A jenom mě učí tomu, kdy já se chci postavit do své síly a říct jí ne. About when I want to be in my power and say no. A kdy jdu sama do sebe a podívám se na tu bolest, kterou ve mně vyvolá a zjišťuju, proč vlastně. That you provoke in me and I am learning why it is there. Yeah, it's so interesting. Most people that get attracted to work with animals or communicate with animals, they don't want to work with humans. Je velmi zajímavé, že většina lidí, kteří cítí volání nebo přitažlivost k tomu, aby pracovali a komunikovali se zvířaty, tak nechtějí pracovat s lidmi. So it's a big thing to overcome that for a lot of people drawn to the animal kingdom. Takže pro spoustu lidí je opravdu velkou věcí tady toto překonat. Animals don't have the ego. Zvířata nemají ego. Humans do. A lidé ho mají. But you know, the sad thing is you have to work with humans because I'm going to say maybe 75% of animal pathologies are human created. Ale ta smutná věc je, že s lidmi prostě pracovat musíte, protože já... I know, he says it's more. Já vlastně tvrdím, že minimálně 75% těch patologií, které mají zvířata, je o těch lidech, kteří jsou s nimi. So all of a sudden, this animal communication thing, we working with humans even more to wake us up, to remember what the animals in nature are really trying to tell us about, to get back to more natural ways. Takže najednou ta komunikace se zvířaty je mnohem víc o práci s lidmi, o tom, abychom se probudili, abychom zjistili, kdo skutečně jsme. So anyways, have fun with the humans now. Takže si to užij i s těma lidma nyní. Do I have time for an elephant story? Co bychom teď povyprávili příběh s nějakým slonem? Můžeme, jenom mi pořád běží hlavou a už po třetí tak to řeknu. But I still have something in my mind. Oh, good. Když byla řeč o té modré barvě. When you were mentioning the blue color. Jeden kamarád má nádherné stránky, které se jmenují www.pentablue.net. A friend of mine has a beautiful website that's called www.pentablue.net. Má tam, hodně textu, 19 témat. Text, 19 topics. A píše, že text
je pouze 1% And he says, komunikace tohoto the text, webu. The words is only 1% že zbytek of the communication je of this website, neverbální. And the rest is non-verbal. A to ty tři barvy, které používá k oživení portálu srdce. And the three colors that he uses to je modrá, activate the portal of the heart is blue, yeah. Bílá, white, a magenta, and jako magenta, růžová. Yeah. Purple. Yeah. On tomu říká trojpaprsek. He says it's like a three triad. Ray of a ten pracuje. Light. Yeah. And this works. To jenom jsem tak chtěl říct. This is, I just wanted to mention. A teď něco se slonem. Something with elephants. So I'm visiting at the Singapore Zoo on my way to teach in Australia, and an elephant starts running beside me. Can you help us? Can you help us? Takže navštěvovala jsem zrovna singapurskou zoo na mé cestě do Austrálie. A jeden slon za mnou prostě běžel a říká, prosím tě, můžeš nám pomoct, můžeš nám pomoct. And I say, I'm sorry, I need permission from the zoo and I'm going to Australia. A já si říká, promiň, ale já potřebuji svolení, mít povolení od té zoo a já taky cestuju do Austrálie. And the elephant still running beside me. He says, well then when you come back, can you help us? A on pořád vedle mě běžel a říká, tak dobře, tak až se vrátíš, můžeš nám pomoct? Sure. Jasně. So a few weeks later I'm back in Singapore and I have a dream. In my dream is elephant says come help us. My tooth is sore. A o pár týdnů později jsem teda zpátky v tom Singapuru. A v noci mám sen a v tom snu je slon, který říká pojď mi pomoct, bolí mě zub. So I ended up having a meeting with the keeper of the elephants and I said your elephant keeps telling me to please come. He has a sore tooth. Takže pak jsem měla setkání s pečovatelem těch slonů a říkala jsem, že ti sloni mi pořád říkají, že mají problém, že je bolí zub, že jedno z nich bolí zub. Oh no no no, that's not one of the elephants sore tooth, that's Chawang. He's a big male elephant and he's in musk and he will have be very sore around here right now. What is in musk? He wants to breed females. Okay. Yeah. A on říká, ne, to není tady o těch slonech, ale je to o jednom velkém slonovi, který je právě v říji, nevím, jak je to u slonu. A on má skutečně problém se zubem. Can you please come and listen to this big male elephant. He's very aggressive when he gets in musk. Mm-hmm. Takže můžeš prosím tě zajít za tímto slonem a naslouchat mu. On je velmi agresivní, když je v říji. Sure. Then for 1 week I didn't go there and then veterinarian calls me and says you won't believe what happened in the elephant barn today. A asi po týdnu mi volá ta pečovatelka od těch slonů a říká, nebudeš věřit, co se dneska stalo u slonu. One of the female elephants came over and looked at us and spit a tooth on the ground. Jedna z těch slonic k nám přišla, podívala se na nás a vyplivla na zem zub. So now, by the time I went to work with Chawang, there's many people who want to come and watch me listen to this angry elephant. A než jsem teda došla k tomu velikánskému slonovi, jehož jméno je Chawang, tak už tam byl zástup lidí, kteří chtěli vidět, jak pracuju s tím slonem. No pressure. S tím agresivním slonem, takže žádný tlak. So I'm standing in this Chawang is here and I'm like, hi, my name's Lucia, I don't know anything about elephants, did you want to tell me something? Takže jsem stála před Chawangem a říkám, ahoj, já jsem Lucia, vůbec nic o slonech nevím, chtěl jsi mi něco říct? And he says, yes, he said, I really want you to help that big Indian mahout there first before me. Mm-hmm. Ano, já bych opravdu chtěla, aby si pomohla tamte indické mahout. Mahout is a name? Yeah, that means elephant trainer. Mm-hmm. Takže je to vlastně trenér slonů, mahout, a to ještě přede mnou.
Aby si pomohla nejdřív. So I say to this big guy, I don't know, but the elephant wants me to help you first. What's going on? Takže říkám tomu velkému chlapovi teda. Nevím, ale ten slon chce, abych pomohla nejdřív tobě. And all his friends are going, oh yeah, tell her. A všichni jeho kamarádi říkají, jo, povyprávěj jí to, řekni jí to. So then he starts taking his shirt off and I'm like, yeah. On se začal sundávat tričko. To se mi docela líbilo. And he have a big scar, like right here. A on měl velikánskou jizvu právě tady na tomto místu, přímo tady na tomto místu. And I said, wow. I said, what happened? Říkám, co se stalo? He said, you know, one day he was taking Chawang out for a walk when he was in Musk, and Chawang turned around and gored him to the ground with his tusk. A on vlastně vyprávěl, že jednou, když byl Chawang taky v Říji, tak ho bral někam na procházku a Chawang se otočil, vlastně ho srazil k zemi. I'm like, wow, This Chawang feels so guilty about what he did to his mahout. He wanted me to help heal the mahout before himself. A já jsem si říkala, wow, takže tady ten Chawang, ten slon, se cítí vinen za to, že co způsobil tady mahutovi, že vlastně chce, abych mu pomohla nejdřív. Elephants don't forget. Sloni nezapomínají. And you know, we finally realized that the animal kingdom has emotions. A taky si konečně uvědomujeme, že zvířecí říše má emoce. And they have a soul. A taky mají duši. And they can feel things. A jsou schopni cítit. And that elephant felt so bad about what happened to his friend. A tento slon se cítil hodně špatně ohledně toho, co se stalo s jeho kamarádem. Yeah, that's one elephant story anyway. Je to voda. Jeden příběh se slony. And so what happened next? Pomohla si tady tomu. So you helped this one? To je. A co bylo dál se slony? What happened next? With elephant. A different elephant story? Ne, jestli ten zub mu vytrhla ta slonice. So who actually took out the tooth? No, the elephant spit it out to prove that I was real. Ne, to bylo o tom, že ta slonice vyplivla ten zub proto, aby dokázala, že jsem měla pravdu. Because the elephant really, one elephant did really have a sore tooth. A je pravda, že tam skutečně byl slon, kterého bolel zub. And the male elephant did want help with the guilt over hurting the mahout. A ten velikánský slon opravdu chtěl, abych pomohla tomu cvičiteli, kterého předtím zranil. So the outcome really is the relation between the mahout and the elephant come back together again, and the mahout could trust the elephant again. A vlastně ten skutečný výsledek tohoto celého příběhu je, že ten velký slon a ten jeho cvičitel se konečně zase mohli propojit do důvěry a ten mahout, ten cvičitel vlastně k němu opět mohl přistupovat s důvěrou. No, takže to je to. Happy ending. Šťastný konec. No a bála ses někdy před nějakým zvířetem? And já se teď se tam zadíváky jako jo. Sometimes in front of some animal. Did you have some fear with some animal? And I'm also asking for the, you know, auditor. If I ever have fear? Bála. I didn't ride horses for a long time. Já jsem dlouho nejezdila na koni. And I have horses. A přitom mám koně. And I have a little black and white horse named Lyra, who's very special. Mám jednoho koně, který je černobílý a jmenuje se Lyra a je velmi speciální. And I was afraid to run fast on her. A bála jsem se na ní jezdit rychle. Because there's a mirror with her and me and my business. Protože je tam nějaké zrcadlo mezi ní, mezi mnou a mezi tím, co dělám. So this year I ran fast on her. A tento rok jsem už na ní jela rychle. Po manželově smrti? After your husband's death? Yeah. Ano. Yeah. And you know, after Andre left his body, one of the horses, her name is Nova, very sensitive. She have a hard time for a few years. A když André odešel,
tak jedna z těch kobyl, které mám, ona se jmenuje Nova, tak měla několik let vlastně docela těžký čas. Prožívala těžký čas. Yeah. And you know, last time I was here, I told you a story about my black horse Pete, how he told us when he was going to die and all the horses help him die, right? Když jsem tady byla minule, tak jsem vyprávěla příběh o mém černém koni Pítovi, který věděl, že umře a jak mu všichni ostatní koně pomáhali umřít. A taky jak jsi řekl o toho malého hřebečka, aby ho učil. And also when he asked for the little one, little horse, yeah, to teach him. Yeah. And I saw him put his spirit into the new young horse, and this horse's name is Akash. So he's like a horse with two spirits. A já jsem viděla, jak Pete vlastně vkládá svého ducha do toho mladého koně, který se jmenuje Akash. Takže ten Akash je vlastně teď kůň, který má jakoby dvojitého ducha. So now how do we talk about, is your new dog the dog you had before, or is it just looked like the same dog because the dog is mirroring you? A teďka vlastně, když máte nového psa, je ten váš nový pes tím samým psem, jakého jste měli předtím, a nebo je to prostě jenom nový pes, který prostě zrcadlí to, co vy děláte, stejně jako ten předtím. Does the spirit of the previous animal come back? Je možné, že duch toho předchozího zvířete se vrací? Or is this new dog just acting the same because it's taking information from me? A nebo tady ten nový pes prostě se chová stejně, protože si bere ty informace ode mě. I don't know, but I have some stories. Nevím, ale mám nějaké příběhy k tomu. Vyprávěj. Please tell the story. Ale než to řekneš, já ti řeknu kratoučko. You tell it. I will tell a short. Oh good. Oh good. Yeah. My jsme byli na dovolené. We were on holidays. Mimo republiku. Abroad. A telefonovala nám kamarádka, že zemřel náš kocour. And a friend of ours called us that our cat. Už byl starý. Died. He was old already. Nemohl jezdit s náma, on nesnášel ježdění v autě. Couldn't come with us because he didn't like. A nesnášel jiné místo než tam, kde jsme bydleli. And we didn't like being elsewhere than at home. Tak se tam starala se o něj kamarádka. So a friend of us took care of him. A ona nám volala, protože nechtěla, aby jsme si mysleli, že ho zapomněla krmit. She called us because she didn't want us to think that she forgot to feed him. Tak říkala, že už byl nějaký divný, volala, je nějaký smutný, nechce jíst. He was sad, he didn't want to eat. No prostě umře. And he died. A my jsme byli na té dovolené. So we were on holidays. Já jsem volal dceři. I called my daughter. A říkám, prosím tě, myslíš, že byste se postarali, že byste pohřbili kocoura? Dcera říkala, samozřejmě. She said, of course. Já jí pak volám, jestli by ho dali tam, kde je náš pes. And I asked her if they could put him into the same place. Oni byli velcí kamarádi. Because they used to be good friends. Dcera říkala, to je můj plán. And the daughter said, this is my plan. A kocoura pohřbívali dva malí vnukové. And so the cat was buried by two little grandsons. 6 letý a 3 letý. 6 and 3 years old. Like humans? His grandsons. No. My. They were burying the cat, the dad. Oh, okay. Ah, ne, oni byli hrobníci. Ne, že bychom tam dali všechny. Digging the hole for the dying cat. Okay. Taky jsem radši. Protože oni viděli, když jsme zakopávali psa. Because they already saw how we were burying our dog. Yeah. Tak se toho ujali. And so they wanted to take care of it. You know, it was smaller, so they could dig the hole. A my jsme byli v tom Chorvatsku, já jsem tam šel na návštěvu. So we were in Croatia, and I went to visit someone. K velmi sympatický matce a dceři, kteří tam jsou, my se známe, jezdíme tam hodně. A oni měli dva nový kocourky. And they had two new cats. Který jim tam někdo dal zrovna 2 dny they předtím. Were given to, like 2 days ago. A ten jeden kocourek vyskočil na klín. He jumped on my lap. Takhle po mě vylezl. A takhle mi udělal hlavou. He did this with my head. Jak dělal ten náš kocour, co umřel? In the same way as our cat who died did. Úplně stejně. In the completely same way. A pak, aby mě zase zároveň upozornil, že je někdo jiný. And then to let me know that he's someone different. Tak mi takhle oběhl krk.
It's like around my head. To ten náš kocour nedělal. Which our cat didn't do. A pak tam celou dobu byl u mě na klině. He was in, on my lap the whole time. Yeah. A oni říkali, on moc k nikomu nejde. And they said he's not coming to people much. Ještě. He's new here. Mm. No, a já jsem byl přesvědčený, že on mě přišel pozdravit ten kocour. That he came to greet me. Yeah. Protože jsme nemohli být u toho. Because we couldn't be at his death. Yeah. When he was dying, you know? Yeah. That's the story. It's a deep exploration of the energy that animates everything as oneness and individuated. Je to vlastně hluboké zkoumání té energie, která všechno oživuje v jednotě, ale zároveň v té individualizované podobě. Because the oneness that is all is in the individual. Protože ta jednota, která je vším, je taky v tom individu. So the oneness that was your cat can communicate to you through the individual. Že ta jednota, která byla v tvém kocourovi, s tebou může komunikovat skrze jiného. So it's interesting for those of us who can communicate non-verbally to discern, use our discernment on when is it the oneness bringing you a message or when is it the spirit of your cat coming back. Takže to může být hodně zajímavé pro ty z nás, kteří komunikujeme neverbálně, rozpoznat, kdy je to vlastně jednota, která s tebou komunikuje, aby ti přinesla nějakou zprávu, a kdy je to skutečně duch toho tvého předchozího kocoura, který za tebou prostě přišel. Yeah, so I have this dog named Link. And he was dying of an enlarged heart. Já jsem měla psa, který se jmenoval Link, a ten zemřel na rozšířené srdce. Mm-hmm. Remember, he also helped my partner Andre stay longer by taking that for his heart. On vlastně taky pomohl mému partnerovi Andrému, aby tady mohl zůstat díl, tím, že něco z toho vzal na sebe, na to své srdce. So he said, "Take me to the vet. I must go now." A řekl mi, vem mě k veterináři, já už teď musím jít. I said, no, we'll fix it, we'll fix it. A já jsem říkala, ne, to opravíme. To spravíme. He said, no, I'm already out of this body and I'm coming back to you. And I'm like, what? A říká, ne, já už jsem skoro pryč ze svého těla, ale já se k tobě vrátím. He said, yes, I'm coming back as a puppy in Ireland. Jo, já se k tobě vrátím jako štěně v Irsku. And it will be a puppy of Martin, who you've met, who is this great a border collie dog trainer. A říká, bude to štěně od Martina, kterého já znám, který je trenér border collie. Okay, if this is real, how will I know it's you? A říkám, jestli je to pravda, tak jak budu vědět, že to je pravda? I'll be the last one left in the corner. A on odpověděl, budu tím posledním tam někde v rohu. But you have to know that I didn't have any plans to go to Ireland either. Ale taky je třeba, abyste věděli, že jsem vůbec neměla žádné plány jet do Irska. A few months later I got invited to facilitate in Ireland. A o pár měsíců později mě pozvali, abych něco facilitovala v Irsku. So I'm going to go see Martin. Takže jsem jela navštívit Martina. I said, Martin, you have a puppy for me. A řekla jsem mu, Martine, ty máš pro mě štěně. He says, yeah, I have a few from another breeder I'm training, but I don't have any of my breed. I said, no, I want one of your puppies. A říká, jo, mám tady pár štěňat od jiného chovatele, ale nemám tady žádné moje. A jsem říká, ne, ale ty určitě máš pro mě štěně. No, I don't have any. Nemám žádné. So I said, okay, just show me the other three puppies from the other breeder. Tak jsem říká, no dobře, tak mi ukáž ty tři další od toho dalšího chovatele. I said, that's nice, they're nice, but my puppy's here. A já jsem říká, jo, jsou hezcí, ale moje štěně je tady. Nejsou to oni. As we're leaving the farm, one little puppy. A jak jsme už opouštěli tu farmu, tak jsem zahlídla malé štěňátko, které tam tak štěkalo. I said, that's my pup. A říkám, to je on, to je moje štěně. He said, no, that's on, I'm keeping that one, no. A říká, ne, tohle já si nechávám, ten je můj. Okay, how do you know that's your puppy? A říkám, jak víš, že je tvůj? Because my dog's coming back in your puppy, and he says he'll be the last one left in the corner.
on se mě na to zeptal, jak vím, že je jeho. Já jsem vysvětlila ten příběh, že mi umřel můj pes a že mi řekl, že se vrátí jako štěně v Irsku u Martina, řekl, že bude ten poslední, který zbyl v rohu někde. Oh, he said, you know, there was four puppies. He said, two died, one goes to the stud dog, this is the only one left. Take your pup home. A řekl, dobře. Byly čtyři štěňata, dvě zemřely, jeden šel někam a tenhle jediný, tohle jediné zbylo. Tak si ho vem. So sometimes I think they come back. Takže já věřím, že se někdy vracejí. It's an interesting story. Je to zajímavý příběh. No. But how do we discern if that's possible? Ale jak můžeme rozpoznat, jestli je to možné? Maybe the ocean just brought back another drop. Možná, že ten oceán přinesl zpátky jenom jinou kapku. Yeah. No tak, když si to představíme, že by ten prostor byl to snění, tak proč by to nešlo? If we imagine that the space would be the dream space, why it wouldn't be possible? To je naše snění. That's our dreaming. I know it's possible. Já vím, že to možná je. A v tom snění, když ty to tak máš, if you had it like that, tak se to stane. It happens. Když tomu někdo nevěří, tak se to nestane. And if you don't believe in that, it doesn't happen. Yeah, you know, the tiger shaman in the jungle taught me that too. Ten tygří šaman v džungli mě učil to samé. Everyone talks about the tiger shaman, the wild tigers, they come and lay beside him in his bamboo hut. Nikdo o tygrech tam nemluví, nicméně tygři přicházejí k jeho chatači a lehají si tam na zem. So I say, when I go back in the jungle, I have to meet this tiger shaman. How did he do that? Až se vrátím zpátky do té džungle, tak se s ním chci potkat. Chci vědět, jak to dělám. So we get back in the jungle and I'm sitting with the head shaman and the shaman looks at me and goes, see that little man over there? Ooh, leg sore. Can you do a healing for him? Takže jsme se vrátili do té džungle, pak jsem tam seděla s tím hlavním šamanem a on mi říká, vidíš tam toho muže? On má bolavé koleno, můžeš mu to nějak napravit? Můžeš mu pomoct? So I thank the shaman for permission and I do a session with the forest for this little man. Takže jsem poděkovala tomu šamanovi za to svolení a udělala jsem pro toho malého muže sezení společně s tím pralesem. And when I finished, he walked back into the forest. A když jsem skončila, tak on odkráčel zpátky do pralesa. The next day, the head shaman brings us a message. The tiger shaman would like to meet with you. A dalšího dne nám ten šaman řekl, nebo prostě poslal v zprávu, že tygří šaman by se s námi chtěl potkat. And I'm like, yes, I can ask him, how does he do it? Have the live tigers lay beside him in the jungle. Takže jo, konečně budu mít příležitost se ho zeptat, jak to dělá, že si vedle něj lehne tygr. So we're walking for 2 or 3 hours in the jungle and we finally make it to the hut where this tiger shaman's living. Takže jsme kráčeli asi 2 až 3 hodiny tím pralesem, až jsme se konečně dostali do té chatrče, kde žije ten tygří šaman. And this little guy comes out. He's the guy I did the healing for the day before. A z té chatrče vykráčel ten malej muž, pro kterého jsem včera dělala to léčení. It's a tiger shaman. A to byl ten tygří šaman. Anyways. So I want to ask him, and ask a translator, please, as a tiger shaman, you know, I read a million books and I went to lots of courses to learn to do this thing we're doing. How does he do it? Takže jsem se ho prostě pomocí nějakého tlumočníka zeptala, jak to dělá, že já už se učím dlouhou dobu z různých knih a ze všeho možného, ale že prostě jakým způsobem to dělá on. He communicating with the elephants and the tigers laying there. How does he do it? Prostě komunikuje se slony, s tygry, tygři se mu lehají u nohou a tak se ho ptám, jak to dělá. So you know they're laughing at me a lot. A on se mi hodně smál. It's simple. It's all in my dream time. A říká, to je jednoduché. No je to všechno
v mém snovém čase, v mých snech. I dream the tiger here and he comes here. Takže sním si tady o tygrovi a on přijde. So you know, when we're teaching level one linking awareness journey, it's all about activating your subtle senses, your inner smell, your inner taste, your inner sight, your inner hearing, your inner touch, and your inner feeling, so that you can communicate in dream time easier. Takže během toho mého kurzu Linking Awareness Journey se věnujeme tomu, že aktivujeme naše jemné smysly, vnitřní čich, chuť, sluch, vidění, dotek, a to nám potom umožňuje vlastně komunikovat tímto způsobem právě v tom snovém čase, v tom snění. I think everything we've been talking about tonight is all about remembering how to use our subtle sense awareness. A myslím si, že všechno, o čem jsme dneska večer mluvili, je právě o tom rozpomenout si, jak používat to naše jemné vnímání pomocí těch jemných smyslů. And nature and animals never forgot. A příroda a zvířata na toto nikdy nezapomněly. And our brothers and sisters that live in the forest never forgot. A naši bratři a sestry, kteří žijí v lese, v pralese, tak ti na to taky nezapomněli. So I guess some of us are coming out of the jungles and telling the stories now. Takže hádám, že někteří z nás se teď vracejí ze svých výletů do džungle a vyprávějí tyto příběhy. Maybe we're just telling them in the jungles of the cities. Možná je právě vyprávíme v džungli našich měst. Co k tomu má Ela? Do you have something, sweet? Ela. Jenom to, že Šauma ke mně přišla ve snech. Ve snech? Nejdřív. Šauma came to me in my dreams first. A když nám zemřel náš první pejsek, s mým manželem. First dog. Škej, že zemřel died. S manželem, nebo with my, s manželem. With my husband. Zemřel pejsek. So, říkám mu died, the dog. No. Že mě s manželem zemřel náš první pejsek. Our first dog died. Okay. Yeah. Tak jsme si pořídili dalšího australského ovčáka, který měl tehdy 6 měsíců. Another Australian shepherd. To je ten slon? Is that the elephant? No, this is an elephant in Malaysia that I'm meditating with. Toto je slon v Malajzii, se kterým medituji. Gawi. Jmenuje se Gawi. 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 Takže? Australian shepherd. Australian shepherd. You know, the elephant in the room just scared him. Já jsem si říkal, že tebe ten pes vypadá divně. The elephant in the room. We don't use completely the same. Do you know what it means? Yes. Tebe ten pes má strašně dlouhý nos. Because this dog has a very long nose. Takže jsme měli 6měsíční štěně. So we had a 6 month old puppy. Ve snu ke mně začala přicházet border collie. But then in my dreams, a vůbec to nedávalo smysl, takže jsem přišla za svým manželem a říkala jsem mu, to my husband and I told him. Asi je čas pořídit si border collie. It's time probably to get border collie. A on říkal, to asi není dobrý nápad. Maybe it's not a good idea. Protože borderky bývají většinou velmi aktivní, a když nemají dostatek práce, tak se nudí. A můžou si začít ubližovat a není to s nima úplně jednoduché. A já jsem říkala, jo, chápu, ale budeme mít border collie. Ale pár týdnů jsme si to tak poslali. Možná mě by se líbilo, kdyby jsi mu říkala, zdálo se mi, že máme border collie, a on by řekl, mně se to moc nezdá. That we have a border collie, and he would answer. I don't think so, but you know, in Czech we use the same word dream and dream. Yeah. And it has this double meaning. Double meaning, yeah. Takže jsme si to pár týdnů tak posílali. For a few weeks we were kind of discussing it, back and forth.
Pak já jsem začala nacházet takové postavičky, pejsku, různě jako na zemi, kdy jsem se šla projít na procházku. Of dogs. Tak jsme začali vidět mraky, jako pejsky. Walk my dog. Then I started to see some pictures. A jako border collie. Nebo jste se ještě dohadovali? A jsme se ještě dohadovali. Do tvaru. Tohle není border collie. A pak jsme uprostřed, nebo na začátku března, jsme normálně v záhonku vyhrábli ještěrku. Byla zima, byli na Vysočině a tam byla ještě zima. A ta ještěrka byla úplně stuhla. A já jsem nechtěla ji tam položit zpátky, protože jsem se bála, že umře. Takže jsme ji přinesli do skleníku, kde bylo aspoň trošičku víc tepleji. A ona ležela na mé ruce, protože jsem jí dávala jako teplo ze své ruky. A většinou, když se mi ukáže takové zvíře, jako znenadání, tak se ho zeptám, proč mi přišlo do cesty. Proč mi skřížilo cestu. A ona, jak se rozehřála, tak říkala, neboj se, srdce přijde. Co to bylo všechno? Co přijde? Srdce přijde. She said, don't be afraid, the heart will come, and that's all she said. A pak se pomalu, jak se rozehřála, tak se odplazila a zahrabala se do záhonku v tom skleníku, takže věřím, že jí bylo teplo. A asi týden na to, protože jsem si nemohla pomoct a procházela jsem inzeráty na ty border collie. A week later I was, you know, searching for ads. Tak jsem uviděla takové maličké štěňátko s takovým nádherným srdcem. With a beautiful heart on his side. A věděla jsem, že to ona. And I knew it was her. A zavolali jsme té paní majitelce, chovatelce, Anu Šalminko. A ona říká, no, ale to není typická border collie. A ta její maminka, ona je tak strašně klidná, s tou se nebudou dát dělat žádné sporty. Ona je spíš takový gaučák. She's more like a sofa dog. A já jsem řekla, ano, to je můj pes. And I said, yes, this is my dog. Takže ano, jako v těch snech, kde ke mně přicházela opakovaně, ale já jsem ji neviděla jako štěňátko, viděla jsem ji jako dospělého psa, tak jsem viděla border collie a proto jsem si byla jistá, že to bude tohle. A jmenuje se Shauma, protože jsme asi 5 dní nemohli přijít na to, jak se vlastně jmenuje, když k nám přišla. A najednou ten 5. den jsem ji tak zvedla nad sebe a říkám, nebo najednou mi přišlo, to ne já, to moje Shauma. To nevím, jak přeložíš. To taky nevím. It's hard to translate, but yeah. Maybe you can try. So there was an advertisement in Czech Republic. Tohle všechno už bylo přeloženo, jenom toto ne, já to s tím jménem. It's not me, it's my Shauma. It's my shampoo. Yeah. Okay. That does it. And that's how the name came. Yeah. A já jí říkám, taková moje malá šamanka, protože mě provází a když komunikuju s nějakým zvířetem, tak ona většinou do té jeskyně, kam si vstupuju pro tu komunikaci, tak tam nakoukne taky a dává pozor, jestli já dávám pozor. Really paying attention, if I pay enough attention. That's awesome. Když jsme tady takovou dušiká s paní veterinářkou. With a vet here. Danielkou Královou. Her name is Daniela Králová. A ona má takové to štěstí, že od malička komunikuje se zvířaty v lese. Je veterinářka navíc. She was a child. She communicates with animals in the forest. A jí pozvali tři lišáci. And she was invited by 3 fox. Kteří se s ní kamarádili. They made a s jejím psem. With her dog as well. Tak jí pozvali na návštěvu Jezevčího hradu. And they invited her. Tak je jezevec. No právě jsem to už zase zapomněla. Jezevec? Badger. So they invited her to visit the Badger castle, which is like underground. Yeah. A já jí říkám, ty jsi lezla k jezevcům dovnitř? So I asked her, you went down there, this whole Badger hole? A ona říkala, no ano. Of course. Yes. A já říkám, co jezevci na to? How about the badger? A ona říkala, v pořádku, to bylo domluvené s těma lišákama. It was all right, because the foxes already agreed with them. Yeah.
A ona mi pouštěla video. And she showed me a video. Jak její pejsek komunikuje s divokým kancem. And how her dog is communicating with the wild boar. Yeah. A jak bachyně? And the she leží na jedné straně. Is lying on one side. Doktorka leží na druhé straně. The doctor, the vet is lying on the other side. A mezi nimi si hrají selátka a její pes. And in between them, the little boars and her dog are playing. Yeah. A bachyně je v klidu. And the boar is fine. Yeah. Yeah. It's one of my biggest wishes that anyone who's working with the animal kingdom, veterinarians, trainers, that we help them remember how to communicate like this. A tohle je jedno z mých největších přání, aby kdokoliv, kdo pracuje se zvířaty, ať už jsou to veterináři, cvičitelé, trenéři, aby se naučili, aby se rozpomenuli, jak komunikovat tímto způsobem. I was teaching this in the veterinary university of Bogor in Indonesia for 3 years, and they love it. It makes such a difference when they have their veterinary clinics to be able to also listen to the animal. A já jsem asi 3 roky učila na veterinární univerzitě v Indonésii. A vlastně ti studenti, kteří měli se mnou tyto hodiny, tak když pak začali mít své vlastní ordinace, tak to bylo tak jiné, když byli schopni s těmi zvířaty komunikovat oproti těm, řekněme, běžným. No, ona říkala, že tady po tom pořadu jí vozejí z celé republiky problémová zvířata. And he said that after this event, people are bringing to her from the whole republic, you know, the problematic animals. Yeah, well, protože ona se jich nebojí. Is not afraid of them. A když už se jí stalo, že se jí zakousil pes, hodně zlej pes do ruky. And when it happened that a really, you know, like aggressive dog really bit her. Tak ona mu tam tu ruku nechala. To her arm, she left the arm there, and she started to explain že to je všechno v pořádku. That it's all right. Taky pustil. And he let go of her arm in that moment. Taková malinká paní. She's a small lady. Ona uspávala našeho psa. She was euthanizing our dog. Yeah. Když už when, on... Yeah. Tak jsme se vlastně seznámili. And that's how we met. Oh wow. Yeah, it's a blessing. I'm very fortunate. I have 2 veterinarians in Indonesia teaching this class to other vets. Yeah, it's I think it should be a part of their education to be honest. Je to velké požehnání, když se tohle děje a já znám nebo mám vlastně 2 veterinářky, které toto právě tu komunikaci se zvířaty učí veterináře v Indonésii a já se domnívám, že toto by mělo být prostě součástí vzdělání každého veterináře. When they're explaining to the animal in the clinic, they just need to take some blood and could you just put your arm out and it will be fine, it won't hurt you. The cat will just go like this. Okay, no problem. Když na té klinice veterinární tomu zvířeti vysvětlí, co mu budou dělat, například, že mu potřebují odebrat krev, tak ta kočka nebo ten kocour nastaví svoji pacičku, aby mu odebrali tu krev. But when we have to grab the animal and they get afraid, well then they have to respond by attacking sometimes. Ale když my to zvíře vlastně popadneme a snažíme se s ním něco udělat, tak ono reaguje útokem. I remember one student, she was in the class and they had an exercise. They had to look at a dog and diagnose what was wrong with the dog. Vzpomínám si na jednu studentku právě v jedné z těch hodin a oni dostali úkol podívat se na psa a diagnostikovat, co s ním bylo. And no one in the class got the diagnostic right except for this one student who took our class. A vlastně nikdo z té třídy nezjistil, co mu je, kromě této studentky, která předtím absolvovala tu naši ten náš kurz. But when the veterinary lecturer said, "How did you know?" Ale když ta veterinářka, ta profesorka na té veteriny se jí ptala, ale jak jsi to teda mohla jako vědět? She said, "I was too afraid to tell her that the dog told me." Ona říkala, no já jsem měla docela strach jí říct, že mi to řekl ten pes. You know, it's such a beautiful marriage of nonverbal communication and then validating what the animal tells you with the machines of the veterinarian. It's integrative medicine. A je vlastně úplně skvělá kombinace, když můžeme používat komunikaci se zvířaty a ještě zároveň si to ověřit, to, co nám řeklo to zvíře, skrze ty přístroje lékařské. A vlastně potom tomu můžeme říkat integrativní medicína. Ono je i příjemné, když třeba
lidský lékař rozumí lidem. Also, pleasant, but also a human doctor understands humans. Do you want to go down that road? We can have a long discussion. No, kdyby ses chtěl pustit touhle norou, tak to bychom se dostali do dlouhých diskusí. But to bylo jenom just a little remark. You know, because I did teach the body talk system all over the world, teaching people to become practitioners with energy medicine to help humans and animals, but humans. Já jsem vlastně dlouhou dobu po celém světě učila něco, čemu se říká body talk. A učila jsem to právě různé lidi, kteří pomáhají pomocí třeba energetické medicíny a jiných způsobů lidem léčit lidi. So I was very blessed. I met the head doctor of two hospitals in Malang in Indonesia. A měla jsem to štěstí, že jsem potkala dvě hlavní doktorky nebo doktory v jedné in Indonesia. Prostě z nějakých klinik v Indonésii. One rural hospital and one hospital where they have different levels of care. Mm-hmm. Jedna z těch nemocnic byla prostě nemocnice někde na venkově a ta druhá tam měla prostě několik pater s různými úrovněmi péče. And so I would take my students to the hospital and go through all of the rooms and have a student do energy medicine for the patients for the doctor. Takže já jsem brala své studenty do těch nemocnic a nechávala se mi procházet různými pokoji s pacienty a oni vlastně měli příležitost aplikovat to, co uměli k léčení těch pacientů. It was amazing how many patients went home the same day after including energy medicine. Mm-hmm. A bylo úžasné, kolik z těch pacientů tím, že se do toho léčení ještě přidala ta energetická medicína, založená prostě na léčení energií, kolik z nich mohlo ten samý den odejít domů. So I believe in integrative medicine and we're on the verge of receiving it as I think it's possible now. Takže já jsem zastáncem integrativní medicíny a myslím si, že jsme skutečně někde na pokraji toho, abychom byli schopni ji přijmout a začít aplikovat. A myslím, že je to možné. My jsme u té integrace. So talking about integration. Jak takhle člověk, jako, jaká cesta vede k tomu, že se ocitnete v takovéhle pozici se slonem? What path leads to such a situation when you are here with the elephant in such position next to each other? Vypadá jako, že se znáte, it looks like you know each other already, you are friends. Oh boy. There's some courses, some people call this one course Mindscape, some people call it Silva Method. Existují různé kurzy. Někteří lidé, jednomu z nich říkají Mindscape, té druhé metody se říká Silvova metoda. And it's a way of integrating left and right brain thinking and to alpha mind. A je to vlastně způsob, jak zintegrovat levou a pravou mozkovou hemisféru a dostat se do stavu alfa. In your imagination you build this space where you can communicate in alpha mind. A ve své představivosti vytváříte prostor, ve kterém lze komunikovat právě z toho stavu mysli alfa. So I built a castle out of stone and brick. A já, mně se tam prostě objevil zámek či hrad z kamení a cihel. In my imagination. V mé představivosti. And every day I'm checking and I'm practicing. A každý den jsem ho kontrolovala, praktikovala jsem. And one day I'm in my imagination and the elephants crashed down my whole castle and they were laying in a circle. A jednoho dne v té mé představě celý ten hrad byl rozbitý, byli tam sloni, oni ho rozbili a leželi tam v kruhu. So now I'm practicing kind of meditating alpha mind and it's always with the elephants. Takže teď jsem vlastně praktikovala zase ten stav alfa, ale bylo to i s těmi slony. But I didn't know anything about elephants. Ale přitom jsem o slonech nic nevěděla.
And then I realized that the Ganesha represents the cerebellum in our brain. A pak jsem si uvědomila, že Ganesha představuje tu část mozku, které říkáme mozeček. And then I learned that the cerebellum is a part of the function of the brain that opens up to our higher consciousness. Pak jsem se dozvěděla, že mozeček je tou částí mozku, která vlastně nás otevírá, je zodpovědná za otevření se nějakému našemu vyššímu vědomí. And then my life started changing a lot. A pak se můj život začal hodně měnit. With this imaginary elephants. S těmi imaginárními slony. And maybe because I was so much in practice with the Ganesha, all of a sudden I get invited to go to all these elephant places in like the physical. Možná, že právě proto, že jsem byla natolik v té praxi s tím Ganeshou, tak najednou jsem začala dostávat pozvání prostě za slony na různá místa po světě. In Africa, in Indonesia, in Malaysia, and all these elephants. Do Afriky, do Indonésie, do Malajzie, za všemi těmi slony. And something happens when I bring groups of people in the morphogenic or morphogenetic field of the elephant, it's changing their consciousness. A něco se děje, když přivedu skupinu lidí do morfogenetického pole slonů, něco se začne měnit. This low epsilon wave like the whale that the elephant vibrates starts to change us. Ta vibrace, kterou sloni vibrují, která je velmi taková jako hluboká vlna, tak ta nás začíná proměňovat. And so then the participants, when they leave, their whole life start changing just by being in the presence of the elephant. A tak i ti účastníci, když odjeli, tak jejich životy začaly měnit. A jenom tím, že pobyli nějaký čas v přítomnosti těchto slonů. So I have lots of projects with elephants. Amazing. Takže mám spoustu projektů se slony a jsou úžasné. Yeah. Maybe there's a video. Just come walk with the elephants with me. Možná. Je tady takové video o procházce se slony v Malajzii. So many places in the world now that have no choice but to keep the elephants and not in the wild, because if they take them back to the wild, the elephants go into the village and get killed. Existuje spousta míst na světě, kde teď už nemají jakoby jinou volbu, než ty slony nechávat v nějakém uzavřeném prostoru, protože když by je nechali v divočině, tak ti sloni přicházejí do vesnic a třeba i zabíjejí vesničany. Or sometimes the elephant's been injured and they can... Jo, naopak, děkuju za opravu. Že by vlastně ti vesničani zabili ty slony. No, to rozhodně. I translated the other way around. The elephants would kill the villagers, but Oh, yeah, it's the other way around. Well, they have, but... Tak prý tak, jenom. But also, injured elephants, sometimes they can't go back into the wild either. A taky třeba zranění sloni se nemůžou vrátit zpátky do divočiny. And you know, it's not always easy to see how then the elephants have to live to keep them alive and safe. Takže pak je někdy jako dost těžké najít ten způsob, jak je udržet naživo a vlastně za jakých podmínek. They are supposed to graze at night. Sloni se pasou
obyčejně v noci. But if they get let loose at night to graze, they go in a village and they get in trouble. Ale když je necháte v noci, jim dáte svobodu, tak oni prostě právě přicházejí do těch vesnic a tam vznikají problémy. And if the sanctuary doesn't have enough money to create strong fencing, they have to chain the elephants up. A když ta místa, kde ti sloni pobývají, ty stanice, nemají dostatek peněz na to, aby vytvořili hodně silné ploty, tak pak ty slony musí vlastně připoutat na řetěz. And it's very hard for us to understand that chaining them at night is actually saving their life. A je teda opravdu těžké pro nás pochopit, že to, že oni je na tu noc připoutávají tím řetězem, že jim to ve skutečnosti zachraňuje život. So with animal sanctuaries there's always could be two sides to the story. Takže tady s těmi zvířecími záchrannými stanicemi dost často bývají takové jako dvě mince, jak se na to dívat. We could always find the beneficial side that's helping the animals, but we could also see some of the non-beneficial things that are happening. Takže vždycky můžeme najít tu přínosnou část, která pomáhá těm zvířatům, a pak určitě můžeme vidět i věci, které naopak přínosné nebo můžou být i škodlivé pro ta zvířata. So then I wonder sometimes, is it possible some of these animals come together so we could come to them in a sanctuary and learn from them? Mm-hmm. A já si někdy říkám, jestli by bylo možné ta zvířata jako dát na nějaké místo dohromady, na takové jako větší záchrannou stanici, a my, že bychom chodili za nima a učili se od nich. Is it their mystery school? Mohla by to být taková škola mystérií zvířecí. We had a project one year we calling the popping the bubble of doubt. Máme takový projekt, kterému říkáme prasknout bublinu pochybnosti. We wanted to show that we don't have to touch the animal or wild animal to help them heal or change, that we can use a human as a surrogate for the animal. A tam si ukazujeme, že proto, abychom vyléčili nebo změnili nějaké zvíře, že se ho nemusíme dotýkat a že si můžeme dokonce zvolit lidského zástupce a to léčení udělat na tom zástupci. But we were also showing that when the human imagines they're the animal, they experience what the animal is experiencing. Ale taky se tam učíme, že když ten člověk si představí, že je tím zvířetem, tak ve skutečnosti prožívá, co prožívá to zvíře. So we were using four ways to show change before and after these sessions. A používali jsme čtyři způsoby, jak zaznamenat tu změnu před a po sezení. Heart math, heart rate variability to see if there was changes before and after. Takže můžeš mi pomoct, Elo? Heart math. To je ta metoda, ano. Jo, koherence srdce, výborně. Takže se vlastně měřila koherence srdce před a po, a té metody se říká heart math. We were using an aura reader of colors of the aura before and after. Pak jsme používali přístroj, který měřil barvy aury, zase před a po. We were using orthopedic evaluation, range of motion change. Pak jsme taky používali vlastně ortopedické měření, and, jak se prostě měnila pohyblivost končetin třeba. And also a biofield viewer. A pak ještě něco, čemu se říká vlastně snímač biopole. So the light emanation from the elephant, when we shine a light on it, the biofield viewer will read all the energy systems of the elephant, meridians and chakras and auric field. Takže si to můžete představit tak, že to biopole toho slona, proti němu jde vlastně světelné pole toho přístroje, a na tom rozhraní, kde se to potkává, tak tam se vlastně promítají ty informace, lze tam vidět meridiány, lze vidět prostě jeho auru, v jakém stavu to jeho energetické pole je. And we had veterinarians, osteopaths, chiropractors, very cool group of people doing this project. A měli jsme tam velice zajímavé lidi v tom projektu, byli tam veterináři, chiropraktici, osteopati.
If you go on my website, look at the video Popping the Bubble of Doubt. Můžete jít na moje webovky a tam se podívat na video právě to prasknou bublinu pochybnosti. So we have this one elephant in the vet clinic standing there in the biofield viewer, you know, showing all the colors of the meridian lines and the aura, so beautiful. Takže jsme tam měli jednoho slona, kterého jsme právě skenovali pomocí toho biopole, toho snímače biopole, a viděli jsme tam všechny meridiány, různé barvy, jeho auru. And I said to my friend who was doing the biofield viewer, just keep the camera now, I want to try something. A říkala jsem tomu svému kamarádovi, který právě pracoval s tím přístrojem, aby pokračoval v tom snímání, že by chtěl něco vyzkoušet. So I connected with the elephant and I said, can you light it up? A já jsem se propojila s tím slonem a říkala jsem mu, můžeš to všechno zesvětlit? The whole screen and elephant went white light. Celá ta obrazovka, ten slon, se úplně rozsvítil do bíla. Rozsvítila do bíla. Who is that elephant? Takže kdo je ten slon? That's amazing. That, I don't know, it's just like too much sometimes. Někdy toho je hodně. Tohle je tak akorát. I would say it's just enough. Yeah. Já nevím, já jsem ti tady vyprávěl minule tu příhodu s těma váškama. Did I tell you the story about the dragonflies no. last time? No. My jsme byli v Austrálii. We were in Australia. A šli jsme na místo nedaleko Sydney, který se jmenuje Elvina Bay. To a place near Sydney, Elvina Bay. A tam žili aboriginci. And they are aboriginal people living there. A žili tam v symbioze s bílými lidmi. Symbiosis with white people there. Mm-hmm. Pak tam zasáhly nějaké nemoce. And then some illnesses came. Mm. Ale oni byli v symbióze. But they were in symbiosis. Míru. A tam na tom Elvina Bay, tam je ta ruka aboriginská na té skále, taková and ta slavná, in that place, there is this famous stará 20-30 tisíc let. Aboriginal hand on a rock. Půl desátý. No, it's 9:30. It sounds like my classes. Sounds like Martin in my classes. Hurry, it's almost time. A nás tam vedla, 30,000 years old. Nás tam vedla jedna kamarádka, nám to tam šla ukázat, protože ono to není moc jako v těch turistických průvodcích. A my jsme šli dva muži a dvě ženy a ona říkala, chcete tu kratší cestou takhle, že tam dojedeme autem, anebo půjdete pěšky, půjdeme lodí, půjdeme tak 3/4 hodiny pěšky. A my jsme říkali, pěšky, budeme se projít. A teď jsme šli, ty čtyři lidi, a proti nám letěla váška, veliká váška. A takhle pořád za nás, a zase, a za nás. A já jsem říkal, váška, to je dragonfly, to je strážce dimenzí. Něco jsme přehlídli. Musíme se vrátit. A tak ty lidi byli v pohodě, říkali, tak půjdeme spát. We're okay with that, so we came back. A kus jsme se vraceli. A jedna z těch žen, která jela do té Austrálie kvůli svému synovi si tam vyřešit and nějakou situaci, one of the women who went to Australia because of si všimla, že vedle silnice je skála. So she noted there was a rock next to the path. A v ní je otvor. And there was a hole in it. A ona říkala, já si tady udělám obřad. And she said, I will do a ritual here. Vylezla k tomu otvoru a prostrčila se skrz tu skálu. To the hole, and she just lay through the hole, played through the hole. Něco si tam pro sebe vytvořila. She created something there for her. Vylezla ven. Then she came out. A váška se postavila před nás, už naším směrem. And the dragonfly was flying again in front of us, but already in the říkám, right direction. Tak, můžeme jít. We can go. So I said we can continue. A přiletěla druhá váška. And then another one came. A přiletěly další dvě vášky. And two more came. A ještě dvě. And two more. A bylo tam šest so vážek. There were six dragonflies. Takhle byly líny a letěly před námi. And they fly jako in prostě front konvoj. Of us. A my like konvoj. A došli jsme. Jdeme, a najednou ty vášky udělali. And suddenly they flew. A my jsme byli už na místě. And we were already. Už tam byla ta odbočka. A byli jsme na té posvátné aboriginské skále v Elvina Bay, kde jsou, to je vodorovná skála. Which is a flat rock. Po ní se chodí. Horizontal one, it's a tam jsou ty velryby.
And there are whales. Tam je ten mimozemšťan v levitaci. Alien a takový. And some tvorové. Other. A takhle nás tam doprovodili vášky. And so the dragonflies guided us to this place. Yeah. A teď co s tím? And so what to do with that? Je to možný? Is it possible? Byli jsme čtyři, viděli jsme to. We saw it. Tak snad to možný je. So probably it is possible. Jen, I think that they opening gateways for you so that your experience in that place was in another dimensional realm. A já věřím tomu, že oni pro vás otevírali určité brány, aby ten váš prožitek na tom místě pak mohl být v těch dalších dimenzích. No on byl, protože it was. Tam nikdo nebyl. Because there was nobody. To byla zázračná chvíle, ta skála je veliká, to je velikánská, dlouhá skála. Really long and tam nikdo nebyl. And there was nobody. My tam byli sami, chodili jsme bosy. We took off our shoes. A najednou, and suddenly, jako ta váška, tam byl nějaký chlap v oberlích, as the dragonfly, there was a man, který nám všechno o tom povídal, o těch obrazcích. Limbing. Yeah. Co to je, proč to je? About these pictures. A pak zase někam odletěl s těma berlema. And then he flew away with his, you know. A my jsme si tam potom tak jako lehli. And then he laid down there. A ta kamarádka and poprvé friend, v životě uslyšela, jak promluvil kámen. In her life, she heard the stone talking to her. Yeah. A i ten druhý muž, and a to je takový muž, man, ten nevěří na tyhle věci. Tak pak se tak jako, on tam tak jako pospával. He was kind of sleeping there. Byli jsme tam asi 3/4 hodiny. We were there about 45 minutes. On pak otevřel oči. He opened his eyes. A říkal. And said. Je to tady fakt zvláštní. It's really weird here. Na mě. A já jsem, když už to vyprávím, tak přede mnou se, já jsem tam měl takovou velikou aboriginskou hlavu, aboriginse. Huge aboriginal head. A on mi řekl jenom, následuj lehkost. Follow the lightness. Yeah. Tak se od té doby toho držím. And since then I follow this. Well, I'm glad you told that story, because it's I think some of our participants are here that are going with the dolphins soon. Já jsem rád, že si povyprávil tenhle příběh, protože myslím, že někteří, co tady dneska jsou, tak s námi jedou na ty delfíny. And I would like to invite them not to be afraid when the dolphins do this with you, same as the dragonflies did with you. A chci vás požádat o to, abyste se nebáli, když něco podobného pro vás budou dělat delfíny, stejně jako pro vás dělali vášky. My máme s delfínama takovou věc. We have a thing with dolphins. Já jezdím do Chorvatska do místa, kde žijou delfíni. I'm going to Croatia often to a často je potkáváme, často je vidíme. We meet them. A jednou se nám stalo, že pět delfínů nás doprovázelo na lodi, jeden jel před lodí, dva a dva jeli vedle lodě, pětice. In the front and two on the side. Oni tak vždycky koukají na tu loď nahoru, on se dá tak jako na bok ten delfín a jede vedle té lodě. A je to samozřejmě to probouzí takový zvláštní, že se pláče nebo něco, mají takovou energii silnou. Strong energies. Some people cry. A tak jsme s nimi nějakou dobu byli a potom jim říkáme, tak děkujeme. And then we said, thank you. A v tu chvíli těch pět delfínů takhle vyskočilo zároveň. They jumped at the same time. A máme tu fotku. And we have a picture of it. On to cvaknul. Just made the shot. Jeden z těch lidí to vyfotil, opravdu jo. Že to bylo pět najednou. Five at the same time jumping. Yeah. Like, took off. Takže šest vážek, pět delfínů. So six dragonflies, five dolphins. Don't you wish more people would live in this magic? Nepřál bys si, aby více lidí žilo tady v tomto kouzlu? Na ničem jiném nepracuju. I don't work on anything else. Exactly. That's why we're. I think that's why we're sitting here. Já myslím, že proto tady právě sedíme. All of a sudden, this theater is a whole another dimension. A najednou celé toto divadlo je úplně jinou dimenzí. Yeah. Yeah. I'm so honored to be here with you. Je mi fakt ctí tady teď s tebou být. Mm-hmm. Já jsem ve skutečnosti slon. I knew I recognized you from somewhere. Já jsem si říkala, že tě od někud poznává. A tady měl někdo otázku před chvíli. There was a question. Yeah.
Thank you. A while ago. I wanted to ask you something I've been wondering for a while. Is there a possibility that the human soul gets into an animal realm and then animals get into the human realm? Do they interact or is it separate? What do you know from communication with animals? Chceš to přeložit ještě pro ty? Možná to přeložit, aby to bylo přesné, jak jsi to myslela. Vždycky mě zajímalo, jestli ty lidské duše a duše zvířat se tak pohybují mezi světy, že člověk se inkarnuje jako zvíře a zvíře jako člověk, anebo jestli se drží separátně. Mm-hmm. Jestli to není možné. I think I have to go too deep to try and answer that, just from my perspective. Já myslím, že bych musela jít hodně hluboko, abych se snažila toto odpovědět. Tak z mé vlastní perspektivy the oneness field is everything. To pole jednoty je všechno. So the oneness field is can be anything. A stejně tak pole jednoty může být vším. It's this creator or oneness that's experiencing everything as an individuated personality. A tak vlastně ten stvořitel, ta jednota se pak prožívá jako individualita ve všem možném. So why wouldn't this creator energy oneness field decide to experience being a fly or a human or a tree to know what that's like? Že proč by tady tato stvořitelská energie jednota se nemohla rozhodnout, že se chce sama sebe prožívat jako moucha, jako člověk, jako strom? Is it me that becomes the dog? I don't think so. Jsem to já, kdo se stane tím psem? Nemyslím si to. Is it the I am that becomes a dog? Absolutely. A nebo jsem to já, kdo se stává tím psem? Určitě. So then one of the exercises we do in level one is a merge or a shapeshift where you become the other and you are exactly having that experience in that moment that you take on the energy field of the horse, the dog, the cat, the insect and you know it's experience. Že jedno z těch cvičení, které děláme právě na té Linking Awareness Journey, je takzvaný shape-shifting, neboli splynutí s jinou formou a v tu chvíli se stáváte tou jinou formou, někým jiným, zažíváte jeho energetické pole, jeho pocity, vše, čím je v tu chvíli. So as a possible one moment I believe I'm Lucia, I'm having this Lucia experience, and the next moment I step into the energy field of my horse Lyra and I'm having an experience like I'm her. Takže v jeden moment jsem Lušou a zažívám, jaké to je být Lušou se vším všudy. A pak v jiný moment vstupuju do energetického pole mého koně Lyry a zažívám vše, co zažívá můj kůň. So you know, I don't really know, but that's my experience. Takže já opravdu nevím, ale tohle je moje zkušenost. Because I'll just make it really complex story there. I could become your liver. Že jinak bych mohla tady udělat nějakou hodně komplexní teorii, ale víš, vlastně bych se mohla stát i tvými játry. So who am I? Takže kdo jsem vlastně? No tak v holotropním dýchání to možné je. In the holotropic breathing it is possible. Yeah. Ale řekni mi. But tell me. Když jste tak chytrý. You are so clever. So co se stane s tou mouchou, kterou já v autě odvezu do Chorvatska? What happens with the fly that I take in my car into Croatia? Kde ona potom bydlí? Where she lives afterwards? Vrací se domů? Does she come back home? Nebo se tam vyzná v Chorvatsku? Or she orient herself in Croatia? Ale to je moucha, která nechce vystoupit. It's a fly that doesn't want to get off. Ona jede, já jí otvírám to okno. She takes the ride. Říkali, vystup, dokud je čas. Get off, get off. Ještě jsme still have time, we are still in the Czech Republic. A ona jede. And she goes with us. Co ta moucha tam pak dělá? So what she does afterwards in Croatia? What does she do there? Well, it's so interesting because I've heard that flies take the soul to the other side. So maybe the fly had to get there to help someone's soul get to the other side. Já jsem slyšela o mouchách, že oni převádějí duši na druhý břeh.
že možná tam měla nějaký úkol a měla tam někoho převést na druhý břeh. I mean, I'm still wondering why did the chicken cross the road. Já vlastně pořád si kladu otázku, proč to kuře přešlo přes tu cestu. It's so interesting, hey? We think we could know things, but we really don't. Je to zajímavé, my si myslíme, že víme věci, ale ve skutečnosti nevíme. But I think the fly just likes you. Ale já si myslím, že ta moucha tě prostě má ráda. To by bylo určité vysvětlení. Could be an explanation. I never said the fly liked your smell. He just said he likes you. Nikdy jsem neříkala, nebo neřekla, že ta moucha měla ráda tvoji vůně, tvůj pach, ale řekla jsem, že tě má ráda. Já rozumím. I understand. Jednou jsem otevřel dveře auta. Once I opened the door of my car. Yeah. A tam se spustil takový docela velký pavouk, nebyl úplně sympatický. There was a big spider there. Spider? Spider. Big spider. Not tak se jako spustil na vlákně. He went down on his... A já si říkám, no, tebe tu nechci. A tak jsem tak otevřel ty dveře a zhoub jsem tu pavučil. A myslel jsem si, jak to bude snadný. A ten pavouk ujel, hop, zpátky. A vlez pod sedadlo. Já říkám, no safra, co tohle je? No. A pak jsem zjistil, že on si tam naklad vajíčka. And then I found out that he put to byla ona. His eggs. It was her. Mother. The mother's spider. Neopustila je. So she didn't leave them. Taková síla. Big power. Yeah. Yeah. When you know when you're in the jungle, you don't have to be afraid of the big ones. It's the tiny ones that are most powerful. A já vím, že to víš, ale víš, že když jsi v džungli, tak tam není třeba se bávat těch velkých, ale těch malinkatých. So then I try and, well, can you please remember, you're not too small to make a big change. Takže pak vám chci říct, můžete si vzpomenout na to, nebo nezapomenout na to, že nejste malí na to, abyste dělali velké změny. The tiny ones are the powerful ones. Protože ti malí mají velkou moc. Remember your inner power. Nezapomeňte na to být ve své síle. And the nature and animals are just trying to help us remember. A příroda, zvířata se nám to snaží připomenout. Tak, máme ještě 15 tak, minut. So we still have 15 minutes. Wow. Ne, jako máme třeba hodinu, ale we bývá can have an hour, to tak v 10 rozpustit. It's a use to finish at 10. Máte někdo něco na srdci? So does anyone have something? Co by přišlo na jazyk? Takže nikdo? So nobody. Oh wow, there's people Řekněte, up there. Petra už se ptala na něco, tak vy jste se ještě neptali. Já bych se chtěl zeptat, jednoduše odpovědět na otázku, jestli jak zvířata, původně teda divoká zvířata chovaná v zajetí, vnímají tuhle svoji roli. Protože z hlediska člověka existuje nálepka, že to jsou chudáci, nebo... To řekni, Luše, že ona měla stejnou otázku. Same question? She had yes. Completely the same. I had the answer to his question. And she also has the answer. Oh, good. That was so funny. Ještě můžeš tu druhou část té otázky? No, protože to zaniklo v tom stříhu. Známe zvířat divokých, když jsou chována v zajetí, jak ona se k tomu staví. Okay, so what's yes. their perception of Je to tak? Tak. Who are kept in the human conditions? Jestli to vnímají jako část své cesty, kterou si zvolili, nebo jim nějakým způsobem byla přidělená, nebo jestli třeba tam může vznikat nějaká frustrace. So do they take it as a part of some of their role, you know, that was given to them, or if they have some frustration about that? I think it's can be personal to depending on the spirit of that animal. Myslím, že to může hodně záležet na tom daném zvířeti, na jeho duchu. So I know a bear sanctuary that helps heal wounded bears, and they have to stay for quite a while, but they don't touch them much, so they don't get too connected with humans.
Znám jednu záchrannou stanici medvědů, která zachraňuje zraněné medvědy, ale oni se těch zvířat moc nedotýkají, aby právě příliš jako se nezlitštila, aby se pak mohli zpátky dostat do přírody. And when they release the bear back into the wild, they say the bear always turns around and stops and says thank you. A potom, když ti medvědi vypouštějí zpátky do divočiny, tak říkají, že ti medvědi se vždycky otočí ještě zpátky a poděkují. And then 2-3 years later the same bear gets wounded, they come back to the sanctuary themselves for help. A pak když se třeba za 2-3 roky ten samý medvěd zraní, tak on se vrátí sám od sebe na to místo, aby mu pomohli. And another time I remember is the first time I'm going to meet dolphins. I was so excited. I was doing energy medicine on a cruise ship and we were going to go and swim with the dolphins. A vzpomínám si i na jinou situaci, kdy jsem se měla poprvé potkat s delfíny. Byla jsem z toho úplně nadšená, měla jsem vlastně na té lodi dělat i nějakou tu energetickou medicínu. And when we got there, there was a cage in the sea for the dolphins and they were doing tricks and people were going in the water with them. No a když jsme se tam dostali, tak tam byla obrovská klec, ve které byli ti delfíni a oni tam dělali takový různý triky a vlastně ti lidé za nima chodili do té vody. I was so mad. I was sitting by the edge of one of the pools crying. I was so mad. No way. I'm not going to go in there. That's not right. Já jsem byla tak naštvaná. Jsem tam seděla na kraji jednoho toho bazénu a říkala jsem si, tak tam za nima jako fakt nepůjdu. Tohle to není správně. And then a friend of mine who's a dolphin trainer came and saw me mad crying. She says, "What's the matter?" A pak mě viděla jedna kamarádka, která cvičí delfíny a viděla mě, jak tam pláču a říká, co se děje. I said, I can't go in there, this is not right. I said, I don't like it. A já jsem říká, já tam prostě nemůžu jít, tohle není správně, mně se to nelíbí. Then one of the dolphins was having some free time and it's swimming around in front of me and it's swimming around and it's like looking at me. Looking at me and I'm like, what? A jeden z těch delfínů, který měl zrovna volno, tak tam kolem mě kroužil, plaval a vždycky se na mě podíval. Znova se na mě podíval. A jsem si říkal, co? He says to me, I stood in line to get here. I suggest you come in the water with us. Sorry, the first part. Yeah, the dolphin said. I stood in line to be a part of this here. Okay. I suggest you come in the water with us. A on mi řekl, já jsem stál frontu na to, abych se tady dostal, takže já bych ti chtěl navnout, aby ses tam za náma šla. Do you really think what we're really doing here is these stupid tricks? A ty si fakt myslíš, že co my tady děláme, jsou nějaké stupidní triky? We've come to send frequencies to everyone who comes here to change the people that come. It's a big important job here. My jsme tady přišli proto, abychom těm lidem, kteří za námi přijdou, posílali frekvence. My tady děláme důležitou práci. And Lucia, what do you think you're doing teaching body talk and linking awareness? That's not really what's happening. You're sharing frequencies. A Lucia, ty si myslíš, jako co, že děláš, když učíš linking awareness a body talk? Ty děláš to samé, co my, ty taky posíláš frekvence. Your presence is activating people by frequency alone, just like we're doing in the pool. A tvoje přítomnost aktivuje ty lidi těmi frekvencemi, které vysíláš. To samé, co děláme my tady v tom bazéně. But you know, then I have an experience where I go to it's Kachemburi in Thailand, where the monks are keeping the tigers. Ale pak mám taky zkušenost z Thajska, z Kachemburi, kde mniši chovají tygry. And even though I have another story that's amazing, I'm going to tell you the not amazing story about there. A i když mám ještě jiný příběh, který je úžasný, tak já vám řeknu ten příběh, který úžasný není. In this place, they are drugging the tigers and breeding them, and they are selling the babies on the black market for medicines. This is not okay. It's tady, not okay. V tomto místě oni vlastně těm tigrům podávají drogy a chovají je na to, aby měli jejich mláďata, které pak prodávají na to, aby se z nich vyráběly léky. A toto v pořádku není. We have zoos and sanctuaries that are beautiful and ethical, and the animals love being there to help humanity learn things.
máme zoo, zoologické zahrady a stanice, kde, které jsou etické a kde skutečně ta zvířata pak mohou plnit nějakou roli a pomáhat i lidem. But we have other ones that are abusive, they're not taking care of them properly, and they're selling parts on the black market. It's not okay. Ale pak jsou jiné, kde ta zvířata zneužívají, kde ta zvířata jsou ve špatných podmínkách a prodávají je na černém trhu a toto v pořádku není. So that's why I can't answer your question directly, because like everything, there's kind of two sides to the story. A proto jsem nemohla tu tvoji otázku zodpovědět napřímo, protože jako všechno má dvě strany. We keep animals, horses, dogs and cats. It's not natural. My taky jako lidé chováme zvířata, psy, kočky, koně. Není to přirozené. It's not natural for a horse to live in a box stall all day long. Není přirozené pro koně, aby žil v té stáji, v tom boxu celý den. They're meant to be running on the land where they have a lot of room to run around. Oni jsou tady proto, aby běhali někde v krajině a měli spoustu prostoru. So there's two sides to every story. Takže každý ten příběh má nějaké své dvě strany. But this unconditional love, non-attachment and compassion that the animals have will do these things for humans and forgive us after. Ale ta bezpodmínečná láska, soucit, až tam bylo něco. Nepřipoutanost. Je něco, co ta zvířata pro nás neustále mají a oni nám odpustí. Poté, až potom. And there again we have the teaching from the animal kingdom. Unconditional love, compassion and forgiveness is divine love. Takže vlastně je to učení, které nás ta zvířecí říše učí. Je to o té nepodmíněné lásce, soucitu, nepřipoutanosti, je to ta božská láska. Odpuštění. Odpuštění. The dolphins call it the quantum love gene. A delfíni tady tomuto říkají kvantový gen lásky. Yeah. That's as direct an answer as I can give you. Můžu se zeptat, jak se Luša dívá na to, že koně nás nosí. How do you? Můj koň mi totiž řekl, že s tím jako úplně nesouhlasí. How do you look at the fact that horses are carrying us? Nosit jeho, no. Because my horse told me that he doesn't agree with it much. It's a long story about our belief system about horses should be beasts of burden and carrying things. Je tady hodně dlouhý starý příběh o tom, jak koně vlastně by nám měly sloužit, nosit věci. And through all those times of being afraid of the power of the horse, we abused them. A to, že jsme se vlastně báli síly koně, tak jsme je zneužívali. We put all kind of torturous things on them to try and control them. That just comes from the fear of the human of the power of the horse. A toto všechno pochází ze strachu člověka ze síly koně. But we're in a super exciting time for the horse right now. Ale teď právě se nacházíme v úplně úžasné době. Která vlastně pro koně. All over the world we're starting to realize that the spirit of the horse can communicate with us. Protože po celém světě se začínáme uvědomovat, že duch koně s námi může komunikovat. That the heart field of the horse through resonance heals us. A že to srdeční pole koně skrze svoji rezonanci nás může léčit. And when we connect with the horse non-verbally from the heart, we can be with them without all of these heavy pieces of equipment. A že když jsme schopni se s koněm propojit a komunikovat skrze naše srdce, tak s nimi můžeme být bez všeho toho vybavení. And that the horse can scan a human and tell us where their imbalances and pathologies and illnesses are. A taky, že ten kůň je schopen skenovat naše tělo a říct nám, kde se nacházejí různé patologie, nemoci, nerovnováhy. So the way that we're
being with the horse is finally starting to change. Takže to, jakým způsobem jsme s koňmi, se začíná konečně měnit. So some of them would choose for you to ride them. Takže někteří z nich by si i vybrali to, že tě prostě že na nich můžeš jezdit. My little black and white horse is so intuitive. She can tell you a lot about yourself. Moje černobílá kobylka je velmi intuitivní a může mi toho o mě spoustu říct. But she also stood in front of my tack room and asked to have a saddle on her. Ale taky třeba si prostě požádala, abych ji nasadila sedlo. Trying to find the right words without judging. A teď se snažím najít ta správná slova bez toho, že bych posuzovala, odsuzovala. I'm not sure if I understand why we don't connect first from the heart, non-verbally, and once we have that connection, we start to do training things with them in a whole different way. Nejsem si jistá, proč se nejprve s koňmi nepropojíme ve svém srdci, neverbálně, a teprve potom s nimi netrénujeme. But it's changing in the world. Ale už se to mění po světě. So, don't be afraid to listen to your horse. Takže nebojte se naslouchat svému koni. Yeah, I hope that helps a little bit. Doufám, že to trošku pomohlo. But you know what? What if your horse doesn't want to be ridden because something hurts and you don't even know? Co když zrovna tvůj kůň nechce, abys na něm jezdila, protože ho něco bolí a ty ani o tom nevíš? I was going to a clinic, the cowboy clinic I do, and my horse, I was riding, she's like, I don't think we should go, my feet feel funny. A se svým koněm jsem jela na kovbojskou kliniku, na kterou občas jezdím, a nějak ho prostě něco bolelo s jeho nohou. Kopytem. Mm-hmm. Yeah, so we check her feet, and she did have, it's called thrush. I don't know if you know what that the thrush is, but she did have something on her feet. Prostě měla něco na svém kopytě, když jsme to vyšetřili. So I canceled go to the clinic, and we fix her feet. Takže jsme vlastně zrušili tu schůzku na té klinice a to její kopyto jsme napravili. So I canceled the clinic. A zrušili jsme tu schůzku na té klinice. And a friend of mine who was there, a high-level horse trainer, have a dream. She says, your horse, tell me in a dream to look deeper in one foot. There's something more. A jeden můj kamarád, který je taky trenér koní, měl sen a v tom snu viděl, jak ta kobylka vlastně požádala o to, aby jsme se podívali ještě hlouběji, co na tom kopytě má, že tam je ještě něco dalšího. So we went back to the horse and she's digging deeper in and way deep inside her foot is the tiny nail they use for upholstery. Such an old nail. Mm-hmm. A takže jsme zase zkoumali to její kopyto a vlastně pak jsme šli hodně hluboko a tam jsme pak objevili starý hřebík. It's probably been there for years. Pravděpodobně tam byl roky. And now I know every time I ask my horse to move the shoulders over this way and she can't do it, she has a nail in her foot. Mm-hmm. A teďka vím, že vždycky, když jsem požádala svého koně, aby se otočila doleva, tak ona to vlastně nedokázala udělat a teď už vím, že to bylo kvůli tomu hřebíku. So if your horse is saying, I don't want you to ride me, how do you know why that really is if you don't ask? Když ti tvůj kůň říká, že nechce, abys na něm jezdila, tak jak poznáš, proč to tak je, když ses nezeptala? And only the horse can tell you. A jenom ten kůň ti to může říct. Yeah. Pak nám napište e-mail. Co to vlastně bylo? So then write us an email. What was it? Myslím, že to bylo myšlené spíš obecně, že nesouhlasí s tím, že jako lidi právě očekávají. Je to takový filozof. I think it was more general that she doesn't agree that people ride on horses. Yeah, that says, oh, it is a philosopher, horse. Že tam neznám nikoho, kdo by s těm koním přistupoval tak jako já. Já jsem jako opatrná, mám od tří roky. I actually don't know anybody who would really approach horses like me. I'm very careful and... Beru to jako dár. And I take it as a gift for me. Mm-hmm. Then ask the horse, what do you want to do now?
tak pak se zeptej toho koně, co teda vlastně chce teď dělat. Will be interesting. To by mohlo být zajímavé. Možná se nastěhuje do domu. Maybe we'll move into the house. Well. No prostě, řekl bych to tak na závěr, že nám odsinkalo těch 10. Kdybychom byli v Japonsku, tak jsme se zvedli a odešli. I would say, if we were in Japan, we would just leave. Tam jednou měl můj kamarád na jednání v Japonsku, poprvé v životě v Japonsku, měl takový jednání, seděli, večeřeli, povídali. A z ničeho nic, všichni ty Japonci se zvedli a odešli. A on teďka nevěděl, jestli něco řekl by, nebo se řekl. A pak se troufl někoho zeptat, co se stalo. A ty řekli, je 10. Train leaves. Nic, nikdo se neptá, Japonec. Takže, protože nejsme v Japonsku, tak si řekněme, že to, o čem mluvíme, je teďka tady s tím koněm, je svět určitých představ o tom, jak něco má být nebo nemá být. A Ruša to vrací k té přítomnosti, jako k tomu, tak ať dělá, co chce dělat. Protože vlastně ta nejtěžší pro nás určitá svoboda. Celou dobu se tady říkám, že se mluví o dětech a o lidech. O tom, jako, jestli se to líbí dětem, to, co, jak je osedlávají dospělí. Že? Je, we can also talk about children, how the adults, you know, put a saddle on them. Pro nás je komplikovaný, že jsme vytvořili takovou svět myšlenek o správnosti a špatnosti a o tom, co se má dělat, tak je někdy pro nás těžký si představit, že prostě toto opustit a jít do té čisté přítomnosti, ve které kůň dělá to, co on zrovna chce dělat. Možná i kůň jakoby je zmaten z toho, že se zabývá teoriemi. Ale vždycky si spojíme, že se říká, nechme to koňovi, ten má větší hlavu. Pokračujte v komunikaci s koněm, co bude dál, možná ho jako štve, že na něm jezdíte málo. Co my víme? What do we know? Co ten kůň chce? Ale ještě ten svět těch představ je tak silný, tak jsme si na něj zvykli, že je pro nás téměř nepředstavitelný ty představy opustit. It's really hard to imagine that we would leave these ideas. A zůstat v té přítomnosti. And just to stay in the present moment. A to nás právě učí ty zvířata. Nebo slovo zvířata, tyto bytosti prostě, které jsou oblečeny v těchto tělech. Nebo ta část vědomí, která si oblékla tato těla. Je to otázka, na co vlastně zaměřujeme pozornost. Vy jste se ptal na ty divoký zvířata ochočený. A existuje antropolog, která říká, že my nejsme lidé, my nejsme homo sapiens, my jsme homo sapiens domesticus. My jsme domestikovaný člověk, ochočený. My nejsme žádný divoký člověk. A tak se ptejme sebe sama, jak se nám to líbí. Jak se nám to líbí být zavřený. Jako dítě. As a child, několik hodin denně several hours a day, v místnosti in a room, a koukat and to look na mluvící autoritu. At a speaking authority. Která nás osedlává. That is putting the saddle on us. A učí nás si nasadit ta správná sedla do správných povolání. Put on the right saddles for the right professions. Je to pořád ten samý obraz téhož. Same picture of the same. Je to fraktál, fraktálu, fraktálu. Of a fractal, of a fractal. A na ten pořád koukáme a jsme to furt my, na koho koukáme. It, it's always us we are looking at. Yep. Tak to jenom jsem chtěl říct tak nakonec. Protože se mi to líbí, jak se hezky o něčem mluví, ta zvířata a tohle, a tam ty koně a co oni. A zapomeneme, že to pořád mluvíme o sobě. It's a direct mirror. To přímé zrcadlo. Tak. I couldn't have said it better, and I thank you.
Já bych to nemohla říct lépe a děkuji ti. Já děkuji tobě. I thank you. A tobě. A tobě. Oh, yeah. And you. Isn't she great translator? Za tu statečnost, výdrž. For the courage. Protože to asi to nejtěžší je to všechno tlumočit. Protože ona to musela všechno říkat dvakrát. Is to translate everything she had to anglicky tell, i česky. Say that twice, English and Czech. Takže. Yeah. Klobouk dolů. Děkujeme, že jste přišli. Thanks for coming. Vychutnejme si ten modrý úplněk, ten druhý úplněk v měsíci, v témže tedy, a měsíc je stejně iluze, takže to je blbost. To je měsíc, tak jaký druhý úplněk v měsíci? Jak to můžu říct takovou kravinu? Jak může být měsíc v měsíci dvakrát, jako co to je za... Tady si měsíc jede a my máme ty představy, že je to druhý úplněk v měsíci. Sadečně věříme tomu, že ten měsíc to dokázal, jako. Vlastně dvakrát do měsíce. Twice. To jsme zase vymysleli hovadinu. A naštěstí mi to došlo brzo. Že ten měsíc si prostě jede ten svůj rytmus. A my okolo toho motáme svůj kalendář. Rounding up around our calendar. Ty představy, tu iluzi. Our illusion of true illusion of the time. Yeah. Tak se dneska ponožme do toho úplňku. No a ať se nám to daří, ty světy propojovat. May v úrovni srdce. We are able to connect these words in our hearts. Yeah. Tak zase za pár let. So, see you in a couple of years again. Kdyby si zase jela kolem. If you go by zastav again, se. Please stop by. You know I will. Yeah. I will. Budu. Zastavím se.